bych dal Granita Čaku. Je to jako asi Ale... nejkontroverznější jméno v tomhletom seznamu, že oni kdykoliv bylo potřeba, a třeba i ostatní hráči, kteří to normálně tahají, tak nebyli úplně ve své formě nebo nebyli k dispozici, tak se vždycky na nějaký období utrhl jeden hráč, který to začal rozhodovat. V jednu chvíli to byl Ruben Dias, potom vlastně De Bruyne rozhodl ty zápasy i proti Arsenalu, nebo vlastně ty zápasy v Lize mistrů, a v té úplně poslední části sezóny to byl Gündogan. Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom podcaste na Fotbal netradične. Dneska sme tu v netradičnej zostave. Zdravím Dana a Johnnyho. Ahoj. Ahoj. Práža z osobných dôvodov dneska nemohol prísť, ale to nám nejako neprekáža. Máme tu podcast, ktorom si zhrnieme celú sezónu Premier League. Čo sa týka tém, tak začneme témami, ktoré preberieme na Hero Hero. Okrem nejakej komunikácie s chatom, nejakých otázok, preberieme súboj Casemiro versus Rodri, pozrieme sa detailnejšie na Haalanda, projekt Chelsea, nemáme tu experta fotbal netradične Ľuba, takže môžeme si kopnúť do Chelsea bez toho, aby sme tu mali nejakého ich zástancu. Pozrieme sa na Manchester City, samozrejme na Arsenal, využijeme Johnnyho a Dana. To sú témy na Hero Hero, okrem bonusových častí podcastov tam máte moje videá, aktuálne tam ich vychádza pomerne veľa, 3-4 za týždeň, plus podcasty live na Apple Podcast a Google Podcast, to už všetky tieto frázy poznáte. Čo sa týka YouTubeovej časti, tak preberieme si prakticky každý tím, ktorý nám ostal v Premier League do ďalšej sezóny, nejakú si sezónu zrekapitulujeme a stručne si zhodnotíme každý tím nejaké zhodnotenie sezóny, v čom je ich silná stránka, aký má ten tým nejaký priestor na zlepšenie. Vyzdvihneme vždy nejakého hráča, ktorého by sme takzvane vypichli, áno. Takže máme tu nejaký komplexný podcast o ďalšej krásnej sezóne Premier League. Čiže, ak sa pozrieme na tabuľku a nejaké základné fakty, víťaz Premier League, teda Manchester City, víťaz Carabao Cupu Manchester United, víťaz Community Shield Liverpool, no a víťaz FA Cupu taktiež Manchester City, s tým, že ešte West Ham hrá dnes konferenčnú ligu v Prahe, áno, v finále, a taktiež ste viete, že cez víkend sa odohrá zápas Manchester City vo finále ligy majstrov proti Interu Miláno, kde ešte môžu teda anglické týmy pozbierať ďalšie trofeje a Manchester City môže završiť treble. Johnny, taká úplne všeobecná random otázka. Ako by si ty tak všeobecne zhodnotil túto sezónu Premier League? Čo podľa teba bola pekná? Čo sa na nej bavilo? Ako by si to zhodnotil? Ako si si ju užil? No, asi co by vystihovala nejvíc, tak že byla dlouhá. I tím, že tam byla jako nabitá událostmi, ať už to bylo tím, že tam bylo vložené mistrovství světa. Bylo tam strašně moc vyhazovů trenérů, bylo tam hodně vlastně týmů, které spadly oproti minulý sezóně, a naopak tam bylo hodně takových těch týmů, který se snaží vlastně dotáhnout té špičce, a letos se jim to relativně úspěšně dařilo. Bylo tam spousta nových hráčů, že vlastně jsme měli rekordní přestupový období, takže jsme mohli sledovat vlastně spoustu nových hráčů, který do téhle chvíle v Premier League úplně neměli třeba takovou známost nebo takový jméno. Takže ta sezona byla vážně nabitá oproti jiným. Vypíchnul bych i to, že se vlastně udržely všechny tři týmy, které do ní minulé sezóně postoupily. Takže se nám to vlastně během let obměnilo relativně hodně. Do příští sezóny tam máme další nováčky. Opět tam byla zase na druhou stranu dominance Manchester City, což se v tomhle tom začíná trošičku podobat, ať už je to francouzská nebo německá liga. Takže v téhle chvíli vlastně to až tak možná zajímavý nebylo pro nějakého nestranného fanouška, ale aspoň tam byl ten Arsenal, který po relativně dlouhou dobu dokázal Manchester City konkurovat. Byl tam až do nějakých předposledních kol i celkem zajímavý vlastně souboj o top 4, tím, že tam Liverpool se začal dotahovat, a pak přesně ty překvapení, o kterých jsem mluvil, no, v podobě Aston Villa nebo Brightonu, tak jsme vlastně, každý si myslím, mohl vybrat to, co zrovna chtěl, ať už je to někdo, kdo má rád spíš ty hvězdný jména a trošku se soustředí na ty individuální výkony, anebo ten, který fandí nějakému jednotlivému týmu,
tak si myslím, že každý vlastně si tam mohl najít to svoje a být spokojený s touhle sezónou. Máš nějaký taký highlight, na který budeš, či už ty jako fanoušek Arsenalu, alebo jako fanoušek Premier League, vzpomínat, že toto nějako definovalo tuto Premier League? Asi pre fanoušikov Liverpoolu to bude teda výprask Manchester United. A máš ty něco také, klidně vpredu Arsenalu fanoušika, alebo aj tak všeobecně? Mm-hmm. Tak z pohledu fanouška Arsenalu to bylo hned několik těch magických momentů, vlastně otoček v posledních minutách, nebo těch jako vítězných gólů. Jo, bylo to proti přesně tak, bylo to proti United, bylo to vlastně proti Aston Villa, Jorginho v gól, byl to gól Reece Nelsona proti Bournemouthu, nebo vlastně, když se podíváme úplně na začátek sezóny, tak vlastně ten jako brutální nástup Arsenalu, kdy vlastně úplně smetli Crystal Palace a začali hrát jako úplně nádherný fotbal, což jim vydržel v podstatě celý podzim. A tak nějak všeobecně, tak tam bylo spoustu takových momentů, ať už to bylo třeba takové to brutální podávání rukou Conteho s Tuchlem, nebo vlastně Romeru faul na Kukureju, zatání za vlasy. Bylo tam takový jako spousta takových jako symbolických momentů, které jsou určitě zapamatovatelné. No. Mm-hmm. Dan, ako by si tak všeobecně zosumalizoval túto sezónu. Ty asi na ten najväčší highlight, na to treble, ešte čakáš, že to by mohlo byť také pre teba, ale ako by si to ty zhodnotil? Hele, ja si myslím, že tato sezóna byla asi nejdál od mých očekávání a celkově od mých představy, co jsem si v srpnu, na začátku srpna dělal. Vlastně, když se podíváme na to, tak v půlce nebo na konci podzimu ta tabulka a vlastně celkový přehled v Premier League vypadal úplně jinak, než dopadl na konci. Chvíli to vypadalo, že přijdeme o tradiční top 6, protože týmy jako Liverpool a Chelsea se pohybovaly uprostřed tabulky. V jeden bod Chelsea byla matematicky schopná sestupu. Tottenham je mimo evropský poháry dokonce i na konci sezóny a vlastně ne úplně tradiční týmy, ale týmy, co v posledních letech bychom považovali za stabilní týmy v Premier League, jako Leicester a Southampton, vlastně spadly po dlouhé době teda. Příští rok uvidíme v lize nové týmy, jeden nový tým, který se tady ještě nepředstavil, Luton, o tom si předpokládám ještě popovídáme. A jinak jsem rád, že konečně nám konkuroval někdo jiný než Liverpool o titul, bylo to zajímavější. Všichni si před sezónou říkali, pamatuju si náš podcast Premier League, co jsme měli v srpnu září, že všichni pasujeme do role favorita právě Liverpool, protože všechny ty jejich přestupy na nás působily rozumně a vlastně jsme si mysleli, že oni budou na koni, ale možná to zase bylo neúspěšný finál Ligy mistrů, co dodalo výhodu ostatním týmům, jako je Arsenal, který se toho uchopili a celý rok předváděli nádherný fotbal, který je vedl vlastně k úspěchu po celou dobu sezony a na nějakých 16 dní, kdy byli na prvním místě Man City, vlastně dominovali Premier League po celou dobu sezony. Takže to se tady už Bůh ví, jak nestalo. Ještě minulou sezónu si fanoušci Arsenalu říkali, jak by byli rádi za ty doby, kdy jim všichni přezdívali, že bydlejí na čtvrtém místě každou sezónu a teď už kolikátým rokem nehráli Ligu mistrů a z ničeho nic bojovali o titul. A to přes krásný fotbal, který se jim vyplatil v podobě důvěru v Artetu, který prošel si krušnými časami v minulý sezóně hlavně a vlastně nyní dotahuje Arsenal do Ligy mistrů po x letech. Samozřejmě je tam spoustu momentů, jak vy jste už zmínili, tato sezóna mi přišla neskutečně dlouhá. Když si uvědomíte, že v této sezóně Ronaldo vlastně vyslal Man United, mně to přijde, že to je 2 roky zpátky a to bylo v prosinci. To je, pro mě je to ten strašný tok informací, co se udál tohle léto. Johnny zmínil trenéry, neskutečný počet trenérů, co se vyměnil. Neskutečný počet týmů, co zažívali krizi a co naopak překvapili. No,
myslím, že si to rozebereme postupně, nechci to tady nějak v tomhle, co mělo být původně rychlý shrnutí, všechno vyjmenovávat. Mm-hmm. A ty jako fanoušek City, nějaký highlight, či čakáš na treble? Hele, můj highlight byl, když Liverpool porazil United 7-0. mě nejvíc teda bavil ta rivalita s Arsenalem, jak jsem říkal, s tím Liverpoolem to bylo takový jiný než letos. Liverpool byl známý tím, že vyhrával o gol zápas co zápas v těch titulových honbách a vlastně my jsme byli většinou ty, co kolem toho ledna, února přebrali to vedení a my jsme byli ty, co drželi to první místo po většinu sezóny. Letos to bylo naopak. My jsme díky bohu se, ne že spolehnout, ale vyplatilo se nám zkušenosti z předchozích let, kdy my ty závěry máme neskutečný, my v podstatě nestrácíme body, ten tým se umí kousnout a pak to tak vypadá. Ve finále můžeme říct, že jsme měli štěstí, ale bylo to jiný, to mě bavilo nejvíc. Bylo to prostě od té doby, co přišel Pep Guardiola, někdo by mohl říct, že to je úplná dominance. Já si myslím, že každý rok tam byl někdo, kromě snad jedné sezony, kdy jsme měli náskok 20 něco bodů na titul, kolem 20, 15, tak prostě vždycky jsme měli nějakýho konkurenta, ale to bylo jiný. To bylo to, co si z toho beru já. Můj osobní největší zážitek byl zápas s Vezemem, na kterém jsem byl a kde Haaland překonal ten rekord Premier League, ale to je jako čistě z mýho pohledu. Inak začal tak dosť pesimisticky, že táto sezóna bola iná, ako si očakával, že akože sklamala ka táto sezóna? No to nemôžu říct, že mne sklamala, když sme vyhrali titul. Ale nemyslím ako fanúšika, ale myslím ako fanúšika City, ale ako fanúšika Premier League. Ne, vôbec. Ne. Ja som to myslel, že to som bral ako výsledkový předpovědi, víš? Že ja som čekal, že Liverpoolu sa bude dařit a my bude mít problém zakomponovat toho Haalanda, přizpůsobit se tomu, aby to fungovalo, všechno, víš? Že Liverpool v tom létě vypadal, že, jak zní to klišé, že prostě našli posklení skládačku do toho, do té pucle. Takže to je to, o čem mluvím. Čekal jsem, že Tottenham pod Kontem by mohli urvat, nebo neurvat, minimálně hrát o nějaký pohár a nakonec neskončili ani v Lize mistrů. Čekal jsem, že zbláznění vedení Nottinghamu, který přivedlo 20 hráčů, tak nebude mít nad 15 bodů. Víš, takovýhle věci, co se prostě nevyplnily. A to je něco, co já jsem rád, já říkám hodně často, že já jsem rád mýlim, jsem rád překvapen, dějou se nový věci a to je to, proč my to sledujeme. Jak by to vypadalo, kdyby pořád bylo všechno stejný dokola. Takže ne, nejsem vůbec zklamaný, ba naopak. Jsem mile překvapen. Nejenom námi, Man City, ale i ostatními týmy, o kterých se budeme bavit za chvíli. Mm-hmm. Já když jsem doplnil taky ten highlight sezóny, teraz si musím vzpomenout, že či tretí alebo čtvrtý zápas, my jsme tam mali vlastne úvod proti Brentfordu niekomu, my tie prvé dva zápasy prehrali United a tretí zápas sme mali buď Arsenal alebo Liverpool. Liverpool sme mali, tak sme mali Liverpool a mám fakt iba taký highlight, že my sme vlastne, ja som ten úvod sezóny kvôli cestovaniu, ak som bol v USA, vlastne nevidel tie augustové zápasy a teraz som sa vrátil z práce, bum, výsledok 4-0 proti Brentfordu, ty kokos, prvý zápas som sa s Brightonom, myslím, prehralo, bum, to bolo katastrofa. A potom si pamätám, že sme hrali práve proti Liverpoolu a to už tak človek ide z práce a si hovorí, že no že otvorím ten fleskor, že čo to bude, a tu bum, vyhrali sme. Tak to sme mali takú mini oslavu potom na dome, som sa trošku pripil a bol som z toho fakt, že šťastný a potom ešte prišla tá vlastne výhra s Arsenalom a to bol taký môj highlight, ale to je tak spojené s tým cestovaním a celkovo s tým, že som to vlastne nejako nesledoval detailne, tie zápasy a človek vidí, ako prehrá s Brentfordom 4-0 a následne porazíš Liverpool a Arsenal, tak si z toho tak akože príjemne prekvapený. Hej, ale potom z tých highlightov takých pozitívnych, tak výhra proti Barcelone, ale to je v rámci Európskej ligy. To bolo také celkom príjemné pre mňa, ako pre fanúšika Manchester United. Poďme už ale teraz postupne na tie týmy. Začneme teda od konca, alebo od začiatku? Asi od konca. Môžeme od konca.
Takže začneme práve tým posledným tímom, ktorý sa zachránil, patrične to aj oslávil na trávniku. Everton, člen skúšené pietky, jeden z najhoršie vejných tímov Premier League podľa mňa. A to je Everton. Johnny, ďalšia sezóna, ďalšie trápenie, Frank Lampard odvolaný, prišiel tam Sean Dyche, zachráni to. Ako by si to ty zhodnotil nejako v krátkosti, možno, no, ako by si to zhodnotil ty túto sezónu a vpadu Evertonu, to tak najviac tam u nich tak pobavilo, keď to mám povedať. No, tak jak si říkal, no tak druhá sezóna, po druhý utekli Robníkovi z lopaty. A bojovali až do konce o sestup, vlastně od začátku do konce tam byli namučený, nebylo tam žádný jako naděje, že by se to mohlo nějak měnit, vlastně kromě toho začátku, kdy tam se trošku rozstřílel Anthony Gordon, ale vlastně je až pozoruhodný, jak velkou stopu v téhle sezóně zanechal Frank Lampard. A vlastně když v první, vlastně nevím, kdy ho nakonec vyhodili, někdy v listopadu, v prosinci, tak vlastně pořád to nefungovalo, pořád dostával další šanci a žil vlastně jako z té euforie potom, kdy zachránil vlastně Everton v minulý sezóně, ale čím dál více jako ukazovalo, že absolutně nedokáže takticky reagovat na nic, nedokáže srovnat tu obranu tak, aby to nějak fungovalo, nedokázal využít nebo nějak jako postavit ty hráče do jakýhokoliv systému, ať už by to bylo úplně cokoliv, prostě tam s tím míchal úplně jako náhodně. Takže nemyslím si, že by Lampard měl teď v nejbližší době dostat nějaký další angažma. Po příchodu Dyche se to jako dá se říct zlepšilo, nebo aspoň začaly sbírat výsledky. Hodně to postavil na Dominiku Calvertu-Lewinovi, takže bylo hrozně vidět ve chvíli, když chyběl, tak hra Evertonu jako strašným způsobem upadla. Ale nějakým způsobem to ukopali a zachránili se, takže se dá říct, že Dyche byla dobrá volba. Teď myslím, že dostal i docela tučný bonus za to, že zachránil. Takže kdybychom se měli bavit o nějakých jako silných stránkách Evertonu, tak je to ta fyzická hra, která je vlastní jakýmukoliv Dycheově týmu a jasně daný systém toho jako aktivního bloku, ze kterého jsou schopní i docela dobře zahrozit a hrát vlastně cíleně na odrazy od bránících hráčů, tak aby z toho byly standardní situace v podobě rovných kopů, nebo třeba sbírají fauly i v okolí 16, aby z toho byly standardní situace. S čímž souvisí i hráči, ke kterým jsem si možná jako našel cestu, že mě nějakým způsobem zaujali, a to jsou právě hráči Burnley, James Tarkovsky a McNeil. Kdy jeden vlastně ty standardky zakončuje, jeden rozehrává a je to jako jedna z největších sil, která Evertonu pomohla. A myslím si, že když do příští sezóny přivedou nějaký další bejce, ale nějakým způsobem i fotbalové nebo technicky jako ne úplně marné, tak si myslím, že může Dyche s tím vykouzlit jako lepší výsledek než v téhle sezóně. Rýchla podotázka, De Boer alebo Lampard? Čiže. Nevím, se můžu vzít asi za ruce a jet někam na dovču, ale ale myslím si, že ani jeden by už neměl úplně trénovat nějaký fotbalový tým. OK. Frank Lampard samozřejmě souhlasím. Myslím, že Frank Lampard je jediný coach v historii, kterýmu se povedlo vytvořit dva nejhorší týmy v sezóně, v jedné sezóně. Mm. To byl Lampardův Everton a Lampardův Chelsea. To vlastně pravda. Ale pořád si myslím, že Lampard je lepší trenér než Gerard. Gerard je podle mě jako těžil jenom z toho asistenta. I to, co jsem si potom o tom četl, tak ten vlastně skotský asistent, který s ním vedl Rangers, tak prý vedl úplně všechny tréninky a ve chvíli, kdy on vlastně odešel ještě na začátku sezóny s Aston Villa, tak najednou Aston Villa šla úplně do kytek. Mm. A i ti hráči, jako co s ním spolupracovali, tak říká, že Gerard nevede v podstatě jako žádný tréninky a dokonce i ty tréninky jako celkově tu koncepci trénu jako jeho nebo připravuje jeho asistenti. Takže on je tam jenom jako zastřešující osobnost. Ale není to právě jako ten Fergusonovský, že by měl všechno pod palcem a rozuměl všemu, ale spíš tam byl vyložený jako ta tvář a úplně všechnu práci za ně dělali oni. No, občas tam dali možná nějaký team talk a zakázal jim ketchup, ale to
je možná jeho největší výkon, no. Hmm. Emery potom kečup dovolil a vidíme, čo to vlastne spôsobilo v Aston Villa, ale k tomuto týmu sa ešte dostaneme. Ja som chcel ešte nejako doplniť ten Everton, aby som sa neopakoval, samozrejme súhlasím s tým, čo Johnny povedal v tomto smere. Priestor na zlepšenie vidím vo vedení, volá sa po zmene majiteľa, vieme, že tam je majiteľom pán Moshiri, problémy s finančnou fair play, neposilnenie kádru a vlastne posledné roky dostáva Everton obrovské zrkadlo. Čo oni vlastne navystrájali možno od toho roku 2014-2015, keď tam utrácali veľké peniaze za nezmyselných hráčov, rozhadzovali a vlastne absolútne nešli žiadny koncept. A toto sú následky, toto nie je jednosezónna záležitosť. Samozrejme, Lampard má na tom veľký podiel a to treba povedať, ale určite nemal závidenia hodnú situáciu. Dan, nejaké doplnenie Evertonu, čo by si tam možno nejako vypichol, alebo ako na teba pôsobili? No vlastne, tam toho není moc co říct, kromě toho, co už ste tady zmínili. Everton je tradiční konzervativní klub, který prostě dřív nebo později doplatí na to, že mu skončí ta aura tohodle záhadného udržování se těsně před sestupovou zónou a myslím, že se to pak s nima potáhne pěkně dlouho, pokud nepřijde co nejdřív nějaká reforma, jak už jsi zmínil ty. Neveríš Dajšové reforme? Dajšovi jako trenérovi věřím, je to mladý, nebo mladý, kolik mu může být, kolem 50, takže co se trenérovství týče, pořád relativně mladý trenér, který vlastně v Burnley po několik let měl koncepční práci nějakou, nepředváděl teda nějaký extra fotbal, ale bylo to efektivní. Nejsem úplně přesvědčený, jak je kádr Evertonu stavěný na ten fotbal. Uvidíme, co se vlastně stane během toho přestupového období. Everton je schopný vysolit větší finanční obnos za nějaký posily, ale pokud se nepletu, tak oni mají taky nějaký problém s finančním fair play. Finančnou fair play, ano. Ano, takže vlastně uvidíme, jak to všechno dopadne. Jak si ty zmínil, Everton by si hlavně zasloužil úplně překopat od základu na těch vyšších pozicích. Já tam neznám teda upřímně ty jména, ale vlastně během posledních pár let se tam nic nezměnilo, nešli nahoru a vlastně z toho týmu, který bojoval pravidelně o příčky Evropské ligy, tak se stal tým, který prostě tancuje na hřišti, když nesestoupí. A to je podle mě, jak už si ty zmínil, velký zrcadlo. A pokud prostě tam si nikdo něco neuvědomí, tak si myslím, že Everton může čekat velký pád. A to nejen z Premier League, ale pak i dlouhodobě. Třeba i v Championship se jim několik let nemusí dařit se vlastně ani dostat zpátky a vůbec bych se nedivil, kdyby dopadl jako třeba takový Sunderland a vlastně vyhořeli úplně. Jinak nemám k tomu nic vlastně dalšího, nejsou tam ani žádný pozitiva, co bych mohl vyzdvihnout, kromě toho Dajše, který vlastně mi přijde jakože z té poslední fáze těch záchranářských trenérů, co tam přišli, jak už Allardyce, právě on a ten Hughes do Crystal Palace, tak on je jakože nejperspektivnější v mých očích, takže to je vlastně jediný takový pozitivum malý, co tam můžu vidět a vlastně to, že se udrželi na úkor takového Leicesteru. Mhm. Ja opravím Hoxton, nie Hughes, to akože... Jo, pardon. Jo, jo. Johnny, len taká rýchla otázka, že potrebuje Everton padnúť, aby... Myslím, padnúť do druhej ligy, aby sa tam konečne niečo zmenilo? Že proste rozbito úplne, alebo myslíš, že to Sean Dyche polepí a ideme na Nottingham? Ja myslím, že sa to vyřeší tým prodejem. Že ve chvíli, kdy dojde k prodeji, tak sa tam dojde k niečomu podobnému, co sa teďko deje v Chelsea. A tím pádem, jakože ve chvíli, kdyby tam zůstalo stejný majitel, stejný vedení a tak dále, tak myslím si, že by to dřív nebo později prostě stejně skončilo až v tom pekle. A nevím, kde by se až zastavili ve chvíli, kdyby začali padat.
ale ve chvíli, kdy vlastně se změní majitel a od majitele půjdou ty změny níž a níž, tak si myslím, že tam jako moc brzo na to říct, co se tam přesně bude dít, ale je celkem jako na místě si říct, že tam bude tolik změn, že už ta trajektorie nebude tak jako očividná, jako je právě teď. Mm-hmm. Ideme na Nottingham. Dan už načrtol, že vlastne to bol tým, ktorý bol vlastne postavený, dá sa povedať, úplne od základov. To bolo niečo neuveriteľné, čo sa dialo na prestupovom trhu skrz všetky tie odchody z Championship. Dan, ako na teba pôsobil Nottingham a môžeme považovať to 16. miesto za v podstate úspech? Ja si myslím, že určite. Ja som fakt potom, co skončilo přestupový letní období loni, tak já jsem jako nevěřil, že tohle je cesta k nějakému udržení, protože jsme viděli, co se stalo Fulhamu, když to vlastně zkoušel svoje poslední pokusy i hned po postupu do Premier League, kdy vlastně oni investovali velký obnos peněz, aby posílili na úkor toho, aby se snažili udržet ten výherní duch z toho Championship, kdy to tam rozdrtili a nevyplatilo se jim to. Dvakrát za sebou vlastně se vrátili zpátky a já jsem očekával stejný osud pro Nottingham Forest, takže pro mě vlastně, jako bavíme se o 16. místě, ale pro mě překvapení obrovský. Já jsem teda upřímně neviděl moc zápasů, kromě teda těch, co hráli proti nám, takže já se nechci moc vyjadřovat k hernímu projevu ani jak to vypadalo, ale vzhľadom k tomu, že tam nehrál Jesse Lingard, tak asi dobrý. Ja len dodám, že Nottingham sa ešte 4. januára pohyboval na 18. mieste. Mali tam ešte potom nejaký jeden prepad na 18. 19. miesto. Tesne v závere sezóny nejaké 33. kolo tam padli, ale videli sme ich jeden čas aj na 13. mieste, kedy tam mali celkom takú dobrú fazónu, aj keď vieme, že to bolo poriadne nahustené od toho 12. miesta. Za mňa také pozitívum, alebo na čo možno môžu postaviť, je to, že vlastne ten káder sa v úvodzovkách zastabilizoval, aj keď určite prídu nejaké nové mená, ale vidíme, že už veľa hráčov odišlo, našla sa tam nejaká základná jedenáska. Veľmi pozitívne hodnotím to, že vlastne vedenie Nottinghamu neodvolalo Steve'a Coopera, aj keď možno veľa tímov by už na to asi siahlo na túto možnosť. Podržali toho manažera, ktorý ich tam dostal a nakoniec ich zachránil a vlastne má úplne nový káder a môže s ním pracovať. Čiže toto by som nejako pri nich chcel ešte zmieniť. Johnny, čo ty a Nottingham? Niečo vypichnúť? No určite. Ja som im v podstate přál a fandil od začátku. Možná to bolo tým, že ako malý som měl rád Robina Hooda. Ale jako oni vlastne sa taky hráli, že jo? Takže jako největší jejich pozitivum bylo, že dokázali obírat ty nejsilnější týmy. A naopak vlastně dokázali ztratit s kýmkoliv dole. Chelsea. No, třeba. vlastně nakonec se jim i vyplatil ten jako výjimečný přístup při skládání kádru, jak už jste říkali. Ale myslím si, že ne každý klub, který postoupí z Championship, si to může dovolit, ale tím, že mají silného majitele, jako si mi vypadlo jméno, že řekl vlastnící Olympiakos, tak si mohli dovolit přesně tohleto, že tam naženou 30 hráčů a vyberou si z toho těch, dejme tomu 15, kterýma to nakonec budou hrát. Vyšly i některý ty velký nákupy, ať už to byl Morgan Gibbs-White, potom vlastně Danilo Oliveira, který přišel z Brazílie, tak se mi hodně líbil. Celou sezónu v podstatě tahal mladíček Brennan Johnson a v posledních kolech ho zastoupil Taiwo Awoniyi, takže i ten se nakonec probral jako v podstatě asi jedna z největších posil v létě. Naopak samozřejmě bylo tam spousta zklamání jako Jesse Lingard a tak, ale oni vlastně to pro ně nemusí být až takový problém, vlastně to, že měli tolik hráčů, protože jako ta finanční síla tam je a vlastně je tam i ta další taková vychytávka, kterou používal ten majitel, že ti hráči, kteří se nechytli, tak je okamžitě posílal do svých dalších týmů, v čele teda s Olympiakosem. Že třeba to používal jenom jako přestupní stanici nebo jako hráči, který se tam trošku ohrál. A tak no. Takže já se docela těším na příští sezónu a hrozně moc bych chtěl jako tady vyzdvihnout Steve'a Coopera.
protože přijde mi, že je to jako možná jeden z nejlepších trenérů v Premier League, že to, co dokázal on s tím týmem, je jako obdivuhodný a vlastně už to dokázal v minulý sezóně, kdy v FA Cupu dokázal vyřadit Arsenal, Leicester a myslím, že ještě jeden větší tým. A vlastně už tam vlastně ukázal, že dokáže ty týmy skvěle připravit i na ty nejlepší. No. Rychle ještě podotázka. Viděli jsme v Nottinghame poměrně zaujímavé velké jména, či už je to príchod teda Danila v januári, Keylora Navasa, alebo potom také ty známé jména Jesse Lingard, Gibbs White, Renan Lodi, Serge Aurier. To jsou také známé jména z Premier League alebo zo světa futbalu. Myslíš si, že Nottingham má na to, aby aj v Leke získalo takéto jména? Myslím si, že už to nebude tak masivní, ale prostě 2, 3, 4 hráče určitě přivedou. A myslíš, že také větší? Lebo zase akože získat Keylora Navasa na hostování do Nottinghamu, no, oni, jako klobuk dole. Jako post brankáře minimálně budou muset řešit, že jo? Tím, že se Henderson vrací do United a Keylor Navas taky vlastně tam nebude pokračovat. Takže minimálně nějaký jako velký jméno u golmana čekám. A pak nevím, jestli jsou úplně spokojený s postem útočníka, no. Protože jednak Brennan Johnson bude i celkem žádaný zboží asi u lepších týmů. A za druhý na Avonyho se nemohli spolehnout celou sezon. Mm-hmm. Takže... Avony, další hráč, který je vo světě futbalu takým, že celkom zaujímavým jménom, alebo mal tam nějaké podarené sezóny. Čiže za mě Nottingham aspoň v tomto smere obdivuhodná práca. Čo týká, vím, že futbal nie je o menách, ale Nottingham ich dokázal během jedného leta získat fakt veľa. Takých tých mien prostě, že už, to, už tí hráči mali niečo odkopané. Ideme na můj neobľúbený Bournemouth. To všetci iste viete. Johnny, začnem tebou, lebo ty sa v Bournemouthe celkom, myslím, povedal, vyžívaš. Ja teda absolútne nie. Bournemouth, aby som to nejakú začal, bol tiež jeden z tímov, ktorí začali sezónu veľmi podivuhodne. Prakticky oni po 4 zápasoch odvolali manažéra Scotta Park, ktorý tam vlastne vyhral s Aston Villou, následne prehral zo City, s Arsenalom a s Liverpoolom, čo sú očakávané prehry. Samozrejme, skóre z týchto 3 zápasov bolo 0-16, hlavne debakel od Liverpoolu. 9-0. Je asi veľmi taký, že no, nepoteší, ale ako by si to hodnotil jednak tento krok spätne a celkovo ten Bournemouth, ja vravím, ja to mužstvo, no, nie je mi ničím sympatické, takže prenechám to hlavne tebe v tomto smere. Jestli si vzpomínáš, tak v našem preview, ještě úplně před začátkem sezóny, tak jsem jako největší překvapení sezóny zmínil to, že Bournemouth se zachrání. Že to se mi podařilo. Zároveň si myslím, že Scott Parker má takovej trošku gerardovský vibe, že vlastně má jako, je hrozně dobře jako vypadá, je vždycky jako super upravený, má ty své drahé svetříky. Ale vlastně už po druhý absolutně selhal s týmem, který postoupil do Premier League. Minulý sezóně to byl Fulham, no předminulý vlastně. Selhal po 4 zápasoch? No, já si myslím, že to, tam ten tým jako nepředvedl absolutně nic a jako od začátku jsem měl jako o tom pochybnosti. Porazil Gerardovu Aston Villu. Jasně, ale vlastně třeba, když se zpětně podívám na ty výkony, co předváděl s Fulhamem, tak si myslím, že je to právě přesně tak trenér tak maximálně do čempu. A že v podstatě kdykoliv se ukáže v Premier League, tak je to řádný průšvih. A plus víme, že tam měl i spory s vedením, kdy on po nich jako chtěl nějaký jako větší posily, ale oni mu absolutně nevěřili, už tam jako byly ty vztahy pochromaný další dobu. Takže ten vyhazov celkem dával smysl. Bournemouth si pořád udržoval celou sezonu takovou tu nálepku největšího outsidera celé ligy. Ale zároveň si i držel to svoje, protože po odchodu Parkera ho vlastně nahradil Gary O'Neill, což je to takový jako srdcař místní a i to vlastně přispělo takový té atmosféře kolem klubu, že je to taková jako rodina, až se dá říct, a celý jako Vitality Stadium. Je tam prostě taková atmosféra, která je přitažlivá a i jako skrz televizní obrazovky to lze celkem dobře načíst. A myslím si, že tím jako přidávají něco té Premier League, když se jako budeme bavit o tom, jestli v Premier League mají co dát, tak si myslím, že právě tohle, že není tam moc klubů, možná ještě kromě Brentfordu, možná Crystal Palace, kde tam máš prostě takovou tu semknutou vazbu mezi hráči, celým vedením, ale i fanoušky. Takže tohle ten jako ta rodinná atmosféra kolem klubu, to si myslím, že jako jejich největší přednost. Tom to dokážou předvést i na hřišti a zároveň se dokážou opřít o ty stabilní hráče,
kteří jim jsou schopní ty zápasy vyhrávat. Teď už je to Filip Billing, Solanky, nově, že jo, Dango Utara s Ogadougou, to si pamatuju v našem podcastu. Takže tihle ti hráči rozhodně zaujali. Baví mě i obránci, ať už je to Lloyd Kelly, který je tam vlastně kapitánem, nebo nově teďko i v posledních zápasech nastoupila posila Ilya Zabarný z Ukrajiny. Myslím si, že když doplní ještě tým třeba o 2-3 hráče, tak můžou být takovým tím Southamptonem, kdy tam pořád budou doplňovat třeba nějaký mladší hráče, ale stále to bude stát třeba na tom Billingovi, který dokáže vlastně ty zápasy strávat na svoji stranu. Takže rozhodně jako jedne... No, povídej. Kľudne, poď. Ja som chcel len povedať taký, že keby som mal niečo z Bournemouthu vyzdvihnúť, alebo nejako, nejaký ten highlight, tak ja si pamätám, ako David Brooks po tej náročnej zlej chorobe vlastne nastúpil v základnej zostave proti Manchester United. Tak to bol taký pre mňa highlight vlastne toho, že z toho Bournemouthu a celkovo taký krásny príbeh v rámci Premier League, ale ja už som to viackrát opakoval, že mne je ten Bournemouth, mňa ničím neláka si pustiť zápas Bournemouthu. Ale ja som si nad tým přemýšlel a možná je to tým ménem, že ja si pamatuju, že i dřív Němečem mi to absolútne nebylo sympatický, když bych měl hrát za někoho ve FIFA, tak oni by byli ty poslední, že zkrátka jako nemají přitažlivý jméno, ani ten znak není nic moc. Zkrátka jsou jako svým způsobem odpudiví, ale pak najednou, když se na to díváš, tak tam je spousta takových, ať už hráčů nebo nějakých jiných prvků, se kterými se jako jde stotožnit. Tak mi se například Bournemouth pod Eddiem Howem velmi páčil. Uh-huh. Wilson, Joshua King, Fraser Forster, to tam bylo ještě na té druhé straně, no to je jedno. Uh-huh. A ten Bournemouth se mi celkom aj páčil, popravdě. Dan, čo ty a Bournemouth, ako ich ty hodnotíš a ako sú ti sympatický, nesympatický? Asi jako ty, tak pro mě Bournemouth je tým, kterýmu mám v Premier League asi úplně nejdál. Byly okamžiky, kdy jsem nebyl schopný vyjmenovat více jak 3 hráče, který vlastně ten kádr má. Je to tým, který jsem od začátku sezóny vlastně, jak už tady bylo zmíněno, pasoval do role největšího outsidera a kandidáta na sestup. Z čehož plyne, že mě překvapuje, že vlastně se trvali v Premier League na sympatickým 5-bodovým náskokem, což je prostě značně víc bodů, než bych očekával. Nemám, co bych k tomuhle týmu moc přidal. Vím, že vím jen o hráčích, vlastně, který byli přivedení v poslední sezóně, jak už Ilya Zabarný, který ho pravidelně jsem si pořizoval ve Football Manageru, a nebo teda Ryan Fredericks, který doplatil na silnou konkurenci na pravém backu ve West Hamu, ale jinak pro mě ten tým je absolutně ničím zajímavý, jak už ty jsi zmínil. Jsem rád, že jsem dostal nějaký větší inside info od Johnnyho, který se o to hlouběji zajímá, a to je vlastně vše. Bohužel nemám, co navíc bych nějak přidal. Mm-hmm. Takže on je expert na Bournemouth. To je speciální podcast. Speciální podcast o Bournemouthe. Prvý československý podcast o Bournemouthe. Pravidelně, každý týždeň. Podle mě i to logo je takový strašně chaotický. Že to, že to moc máť v logu Erlinga Haalanda. Vždycky, když si projíždíš tu tabulku, tak to hned přejedeš ten tým, ani si nevšimne, že tam je někdo na tom 15. místě. Napíšte nám kľudne aj vy do komentára, ako sa vám, alebo ako sa vám pozdáva Bournemouth, ale tým nemyslím, akože, aké máte to vlastne k tomuto týmu sympatie, alebo vlastne nesympatie, keď to vám takto povedať. Fakt, ja celú sezónu proste Bournemouth som si hrozne prijal aj vlastne v podcaste Kauči bez angážma, my sme proste pravidelne riešili tieto príchody alebo zostupy, odchody a tak ďalej, tak ja som vždycky vravel, že prosím vás, nech ten Bournemouth zostupí, že to je peklo. Ja fakt, no nenašiel som si k tomu týmu zatiaľ cestu, uvidíme, čo v lete, možno príde Zaniolo a bude mať aspoň nejakého hráča, možno sledovať a poviem si wow, tak to je super. Takže to by bol vlastne Bournemouth, ďakujeme Johnnymu za detailnejšie informácie. Poďme už na West Ham, ktorý
išiel dole oproti minulej sezóne, aj keď vieme, že práve dneska hrajú teda finále konferenčnej ligy, myslím pre vás v stredu, áno, aby som bol korektný, my to hrajeme v pondelok. Tým, ktorý, neviem, ja som taký pocit, že sa možno aj snažil trošku David Moyes možno ho trošku pozmeniť to mužstvo, minimálne teda tým príchodom toho paketu, to je hráč, ktorý mi tam akože absolútne typologicky nesedel. Veľa sa možno očakávalo od Skamaku, že by to on mohol nejako prevziať, tiež to nevyšlo. Do toho ten nahustený program v konferenčnej lige, pokles výkonnosti Tomáša Součka, musíme to povedať, aj keď sa nám to možno hovorí ťažšie. Johnny, West Ham, takéto pomerne nízke umiestnenie vzhľadom na tú minulú sezónu, 14. miesto, ale možno teda titul v konferenčnej lige. Ak to vyhrajú, bude to úspešná sezóna, neúspešná sezóna, predsa len 14. miesto vzhľadom na tie investície, na ten káder, ktorý je proste kvalitný, je asi málo na West Ham, či? No ako rozhodne, ale fanoušci West Hamu si to užívají, oni pořád jakoby žijí tím, že jako West Ham je ten masivní klub a jako vidíš to na té fanouškovské základně. Teď jsem zvědavý, jak to bude vypadat v Praze, protože sem míří asi 30 000 fanoušků bez lístků, takže jedou dělat bordel po celý Praze. Armáda. Co se týče sezóny v Premier League, tak jako je to sezóna jako plná propadů, ať už vezmeme individuální výkony nebo komplexní jako výkon mužstva, tak hráči jako Souček v první části sezóny i Coufal, dá se říct, že možná i Declan Rice, byť jako on je ten hráč, který si jako drží ten svůj standard. Měli tam i dost zranění v obraně, kdy se jim zranil hned jejich největší posila a Naif Agert. Nechytili se posily, Tilo Kerrer, že jo, tak je docela flop, i když na pravém beku asi předvádí lepší výkony než původně na stoperu. Ale největší jako viník si myslím, že toho propadu si myslím, že je David Moyes, který prokázal takovou jako až nekompetenci pracovat s lepšími techničtějšími hráči. A ta přestavba, která se tam plánovala a která vlastně i tak nějak proběhla, tak nebyla podle mě svěřená správnému muži. A takhle to i dopadlo, no. Zkrátka, byť v té konferenční lize dokázali dojít daleko, tak v dlouhodobé soutěži to zkrátka nevyšlo a možná jsou hodně rádi, že tam měli tu sérii jako zápasů, které dokázali vyhrát, protože se mohli o ten sestup nebo o to jako udržení bát ještě mnohem víc. A myslím si, že West Hamu teď možná trošku uškodí to, že možná jako zvítězí v té konferenční lize, protože to bude znamenat setrvání Davida Moyse. A tím pádem se ten klub jako neposune a je možný, že budou hledat trenéra třeba v prosinci nebo možná ještě dřív, když Moje se budou muset vyhodit. Sam Allardyce je voľný, může naviazať yes. na prácu Davida Moyesa. Dan, bez ohľadu na to, či... Alebo tak sa spýtam, že ak David Moyes vyhrá konferenčnú ligu proti Fiorentíne, vyhodil by si ho aj tak? No, ono to práve nejde, že jo? Nemůžeš vyhodiť v podstate kouče, ktorý ti přinese trofej po tak dlouhý době, byť West Ham už jednu evropskú trofej má, ale ja bych ho asi vyhodil. Dan, ty? Já určitě ne. Že ne, ano? Já bych ho nevyhodil, nechal bych ho setrvat minimálně ještě jednu sezónu. Myslíš, že tu další sezónu odkaučuje? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že je normální mít jako jednosezónní výpadek, každý to má. Oni jako ve finále skončili 4 body pod Chelsea. To je silný argument, že skončili 4 body pod Chelsea. Já si myslím, že nechci říct, že na to mají právo, ale pak jakmile má ten protiargument, že prostě hraje ve finále evropského poháru, což je pro tým jako West Ham 4 roky zpátky nepředstavitelná věc, protože West Ham před vlastně nástupem Davida Moyese hrál na těchto příčkách pravidelně. Já si jako nemyslím, že by se měly posouvat ty hranice tak rychle, ty hranice toho očekávání,
aby vlastně ten Moyes na to neměl šance reagovat. A tím, že prostě měl jednu špatnou sezonu, nevyšly mu přestupy, nevyšel zmíněný Paketa a další. Skamaka například. Skamaka, to já jsem, to vypadlo. Tak já bych ho prostě neodsuzoval. Minulou sezónu byl vyzdvihován do nebes, dotáhl vezem do evropských pohárů a vlastně na to navazuje. Tam se mu daří a i kdyby to nevyhrál, já bych ho nevyhazoval určitě. Myslím si, že i přes tuhle nepříliš sympatickou sezónu to není nic, co by mělo být tak extrémní, tak extrémním důvodem, aby on neměl se trvat. Myslím si, že pro ten, promiň, ještě poslední věta, myslím si, že pro ten tým, když na tom byl nejhůř, tak udělal hodně, prostě obětoval se pro něj a vytáhl je z těch sestupových příček a proč by teď, když vlastně jen co, jen nehraje evropský pohár ve finále, tak by skončil desátý a kromě těch peněz z televizních práv, tak tam není zas takový velký rozdíl pro tyhle týmy. Mm-hmm. Abych možná jenom teda, ať máme nějakou debatku taky tady, tak bych si dovolil nesouhlasit, protože myslím si, že ten čas dostal už jako dost dlouhý a že právě to, že on se nedokázal adaptovat, ale ne možná ani těmi výsledky, ale tou předvedenou hrou, že tam zkrátka nebylo jako tolik náznaků, abychom si mohli myslet, že s tím bude, že s tím dokáže dál pracovat. Protože byť teda osobně třeba Paketu nepovažuji za takový flop, myslím si, že ať už to byl Skamaka nebo Kerrer, tak jako předváděl mnohem horší výkony a Paketa je jako rozhodně jeden jako z nejlepších hráčů West Hamu. Ale očekával bys si asi víc od něho? Jo, asi určitě. Ale právě určitě, nemyslím, ano, si, že je to, že je to i, že je to jenom jeho chyba, no. Myslím si, že samozřejmě, že je to, že je to zkrátka ten systém mu nedovolí jako vyniknout tomu, v čem je nejlepší, no. Jo, no. Ano. Ale tak to už je právě jako to už jde za Moyesem, že? To jde za Moyesem, ale podle toho nemůžeš soudit celou sezonu. Je to prostě nevydařený přestup. Jo, ale jakože já právě říkám, že ty výsledky nejsou jako to podstatný, proč si nemyslím, že Moyes je jako ideální tvář pro to, aby to mohl posouvat dál. Myslím si, že ti hráči, kteří přišli, tak už nejsou takový, se kterými by dokázal tady David pracovat, no. Že ať už je to právě... A myslíte, když se ně může vrátit zpět k tomu, co mu fungovalo? Tam bude hrozně záležet na tom, co tam jako přinese to širší vedení. Možná i v čele s Křetinským, protože ve Spartě je zvyklý mluvit do hodně věcí. Mm-hmm. Takže, aby jsme to nějak... Skamaka, on nesedí do toho systému. Skamaka byl v Sassuolu technickým hrťákem a všichni se říkají... Teď jsem čet skvělý článek o tom, že někdo zmiňoval, že no, Skamaka prostě, on v tomu to veselému nejde, protože tam to nakopávají a tam hrajou prostě soubojový fotbal a tohle. Kdyby šel po takovýho Dežerbyho do Brighton, tak to by byla jiná. A tam komentář. No, ale Dežerbyho v Sassuolu poslal na hostování. jako už měl tu šanci a vlastně ani pod Dežerbym nikdo asi z nás nesledoval Sassuolo pod Dežerbym, ale nevyšlo to, takže očividně taky Skamaka asi bude systémový hráč, který se těžko aklimatizuje, ale já speciálně ze zkušeností ze City, co mám, tak já nerad odsuzuju hráče hned po první sezóně, jakože udělám si obrázek, ale neodsekávám jako naděje nějaký. Nedělám to letos u Philipsa, nedělám to u Antonyho. Mám na to svůj názor, ale prostě, jako chápeš, neposlal bych teď Antonyho na hostovačku, vole, do Feyenoordu nebo něco. Mhm, chápem. To samý John, tady. Ty, myslíš si, že aj keby teda uspěl David Moyes, tak možná by si šel tak proti všetkým tým takým, jak no, se pově. Takhle, já říkám, že by bylo podle mě nejlepší, aby to převzal někdo
Z dlouhodobého horizontu. No, z dlouhodobého hlediska, ale nemyslím si, že je to vlastně jako hodný. Nebo nemyslím si, že je to uskutečnitelný ve chvíli, kdyby vyhráli konferenční ligu. Já taky nesympatizuju prostě s tím stylem fotbalu, co Moyes předvádí, což vlastně se ukázalo být velice nekonzistentní, ale nemyslíte, že by narušilo vlastně morálku celého týmu po tom, co Moyes tam vlastně předved za tu, můžeme říct, pořád krátkou dobu. Tam není díl jak 4 roky, ne? Myslím, že on tam je s těma přestávkama, že jo? On je tam vlastně na 2x zachránil, pak ho mezi tím jednou vyhodili. No. A když si vemeš prostě, za jaký situace to přebíral a co z toho týmu vybudoval? No, z toho týmu vybudoval to, že tahle ta sezóna je v našich očích zklamání. Ale řekl by si 4 roky zpátky, že vezem na 14. místě je zklamání? Neřek. To jen proto, že se ti zvýšily očekávání z minulý sezony, kdy postoupili do Evropské ligy a vlastně to bylo spíš překvapení, než jako výkyv nahoru. No a není to jako legitimní mít ta očekávání, vzhledem k tomu, že oni vlastně 2 sezóny za sebou měli pořád progres, pak investovali 150 nebo dokonce 200 milionů. A Jo, no. Ale já si myslím, že ty máš postupně posouvat ty očekávání, a ne o 10 míst v tabulce. Jako, no to ne, ale tak oni o 10 míst spadli, víceméně. No jo, ale tak pak ze sezóny na sezónu, že ho skončili 16. a pak 6. Takže o 10 míst se posunuli a teď o 8 nebo 7 jsou níž. Takže prostě tato sezóna by 4 roky zpátky ve Vezemu nebyla neúspěšná. Mhm. Dobře, já souhlasím, já částečně souhlasím s tím, že existují lepší řešení pro vedení toho klubu fotbalově, než je David Moyes. A teď je otázka, máš nějaký realizovatelný řešení, který by posunulo West Ham vpřed, kdyby tam přišel nějaký nový trenér v létě a vlastně převzal ten kádr, který tam teď Moyes vybudoval a chtěl by s tím hrát jiný fotbal a chtěl by se posouvat nějak jinak? No, on už se ten kádr právě posunul a řekl bych, že nějaký takový trenér jako na pomezí nějaký pragmatičnosti a trošku jako progrese, tak by byl třeba Brendan Rodgers. Dejme tomu. Nějaký trenér tohoto střihu, myslím, že byl třeba Marco Silva z Fulhamu. Tak někdo toho s tímhle profilem si myslím, že by tomu týmu dokázal, by ten tým dokázal jako posunout dál. Mhm. OK, uvidíme. Keby si mám staviť, tak myslím si, že moje sa neodvolajú. Hmm. Ale zase na druhej strane som si vsadil, že bude to jeden z prvých manažerov, ktorého vyhodia v ďalšej sezóne. Priznám sa. Myšlienka Brendana Rodgersa sa mi veľmi páči. Poďme na tiež jeden taký, aspoň pre mňa, taký nezaujímavý, nesympatický tým aktuálne. A to je Wolverhampton, ktorý sa tiež pohyboval na miesta, kde by sme ho pred pár rokmi teda asi moc nečakali. Nakoniec teda prišiel Lopetegi a urobil z toho pomerne dobrý výsledok, dá sa povedať, pomerne dobrý výsledok. Práve ten Lopetegi mi príde, že je takou najsilnejšou stránkou Wolverhamptonu. Stále som nepostrehol, myslím, že stále sa aj rieši, či zostane alebo neostane. Taktiež už sme to rozobrali v našom inom podcaste s Johnnym, že je tam nejaký problém s finančnou fair play. Dan, áno. Čo ty a Wolverhampton? Hele, podobná situace, vlastne môžem si říct, když to posunem o rok, taky tým, co hrál o evropský příčky a letos je z ní vždycky, nebo není pravda, že vlastně hrál defensivní fotbal. Letos je to tým, který vstřelil v celý lize nejmín gólu, mají 31. Takovej sestupující Leeds a Leicester mají 51 a 48. Takže to hodně vypovídá o atraktivnosti toho týmu jako celku. Býval to tým, který dával hodně gólu, byl sympatický a vlastně během strašně krátkého časového úseku se úplně překlopil v něco, co
už vlastně nevnímáme. Kolikrát jste měli letos konverzace o Wolves? Jako, já moc ne. Je to vlastně z nějaký portugalský líhně, kdy tam prostě hráči jako Pedro Neto úplně vyhořeli a vlastně teď, pokud se nemýlím, tak Moutinho bude odcházet, Nevesovi končí smlouva, takže vlastně to, co oni si tam vybudovali jako nějakou koncepci, se úplně rozpadá a s tím vlastně i ty výsledky a vlastně celá tvář toho klubu, kterou jsme znali z předchozích let. Toť vše. Mm-hmm. Johnny, čo ty a Wolverhampton? A možno ako by si teda ocenil prácu Lopetegiho, ktorý za mňa je aktuálne v týme, ktorý ďaleko on prevyšuje svojimi schopnosťami, aspoň podľa môjho názoru. No, dlouhou dobu to byl absolutně jasný kandidát na sestup. A... Škoda, že mě zastoupili. No, jako po Evertonu je to pro mě asi jako druhý nejméně sympatický tým. Mm-hmm. I tím, jak se poslední, možná už i roky prezentujou, protože oni, i když tam měli právě ty jako technický hráče, tak byli pověstní tím, že se do těch šancí jako i docela dostávají, ale v té finální fázi vždycky selhávali. A je vidět, že se vždycky vyplatí spíš angažovat nějaký jako vysokoprofilovýho manažera, než koupit nějaký předražený hvězdy. Vždycky ten manažer jako udělá víc než ti hráči. A na druhou stranu to nebyl jako nějak progresivní trenér, je to absolutně jako pragmatická volba. To, co jako předváděl, tak bylo v podstatě jako Dajšův fotbal, tak prostě aktivní blok s tím, že vyráželi do protiútoků. Zaujali tam i někteří hráči, kteří přišli, ať už to byl Mateusz Nunes svými fotbalovými výkony, nebo Diego Costa svými výkony, dejme tomu, hereckými, a tím, že to byla vlastně už jako, dá se říct, legenda Premier League, která se vrátila, tak aspoň to na tom týmu jako bylo zajímavý, ale... Myslím to už si, ale že... velmi hľadáš, no, něco zaujímavé. Ale dokázal bych si rozhodně představit, nebo bylo by mi milejší, kdyby se stoupili spíš oni, než třeba Leicester. Mm-hmm. Jo, podpisujem se, Wolves, Bournemouth. Ale súhlasím s tým, ako povedal Dan, že vlastne Wolves sme ešte možno ani nie tak nedávno, ale možno pred dvomi rokmi mali ako také celkom, by som povedal, taký tým, ktorý si aj celkom možno rád pozrel. Myslím, že to sú iba dva roky, možno už aj tri, neviem. Proti kterýmu si nechtěl hrát jako tým od top 6. Vždycky to bylo. Asi tak, no. Presne. A mali tam takých šikovných hráčov. Vieme, že Raúl Jiménez pred tým zranením, Podence, Neto. Žota. Taký, presne. A bol taký tým, ktorý bol fakt veľmi zaujímavý. Tá portugalská stopa tam bola. Tíže tá portugalsko-španielská stopa tam je aj teraz. Ale fakt z takého týmu, ktorý... na ktorý si sa možno rád pozrel, alebo minimálne si tam si skautoval nejakých hráčov, poviem to takto, do svojho týmu, sa stalo jedno nesympatické mužstvo, ktoré vlastne zachránil Lopetegi, ja to poviem na rovinu, a uvidíme vlastne teda, či ostane, čo tá finančná fair play. Vieme, že napojenie Wolverhamptonu na pána Mendesa je veľmi silné, tak uvidíme, koľko peňazí z nich tentokrát dostane cez toto leto. Ja len... tak na doplnenie, vy to určite viete, spomeňte si na Fabia Silvu, za ktorú dal Wolverhampton 40 miliónov. Tam to šiel na ostávanie niekam do Belgie, ne? No práve. A Borec už aj nie je súčasťou týmu. Fabio Silva. A to je reálne týpe, ktorý, tak idú tie klebety, že mal výkupku na 16, za neho zaplatili 40, ale to už necháme pánovi Mendesovi na to. Môžeme sa, myslím, od Wolves posunúť vyššie. Máme Chelsea. Chelsea. To je téma na dlho. My to ešte detaľnejšie trošku rozoberieme na Hero Hero časti. Viem, že to bude veľmi akože náročné to zhodnotiť nejako stručne, alebo nejako v pár vetách, pretože o Chelsea by sme určite s Ľubom zrobili bez problémov trojhodinový podcast. Dan, Chelsea, vieme, že si prešla rôznymi zmenami, či už majiteľov, manažérov, hráčov. V krátkosti, nejaké
stručné zhodnotenie, že ako to na teba celé pôsobilo, to, čo tam vlastne oni vystrájali, lebo toto je jeden z takých asi najväčších extrémov, ktorý sme zažili v Premier League, možno aj v histórii. V Premier League sa říká, že nejaký týmy mají sezóny ako rollercoaster, a tak Chelsea taky měla, ale ta horská dráha jela jenom dolů. A vlastně se nezastavovala, nikdy se nezvyšovala. Chelsea se tuto sezónu v mých očích stala týmem, kterýmu já nerozumím. Ten tým se stal pro mě nějakým bermudským trojúhelníkem, kde se dějou opravdu divné věci, jako třeba, že prodávají Kaja Havertze do Realu Madrid, což je vlastně úplně jako pro mě poslední hřebík. V průběhu celé sezóny se v tom týmu dělo spousta změn. Hodně lidí by se mohlo říct, že všechno to, co se stalo po vyhazovu Tuchla, mohla být nějaká karma. Vlastně pro Bowleyho, který vůbec nedostal to štěstí začátečníka ve fotbale, který by ostatní mohli dostat. A je vidět, že prostě ten člověk nevěděl, do čeho jde, nebyl na to vůbec připravený. A taky to tak dopadlo. A vlastně Chelsea je ráda, že sezona skončila a nezbývá jí nic jiného, než s rozvahou začít přemýšlet, jak se zachovat tohle přestupové léto a vlastně doufat v lepší zítřky a to je všechno. A zapomenout na to, co se letos stalo a chtít udělat něco jiného, něco navíc, něco, co bude fungovat. S něčím přijít. Johnny, a, jo. Nový majitel, který dá se povedat, že v istom smere zmenil futbal, aspoň na ten pol rok, víme, že už se zmenil futbal, aby ho ďalej vlastně nemohl ohýbat Todd Bailey. Ty, ako to na teba vlastně celé působí? A rovno pod otázka, vie aktuálně Chelsea, čo robí, alebo je to také hľadáme sa, alebo skúšame? No, já to zkusím hodně krátce. Myslím si, že to byla sezóna nepovedených změn, kdy to bylo v režii šéfa, který hraje jako spíš FIFU, než aby se staral o opravdový klub. Je to, jak má příliš mnoho impulzivních rozhodnutí. Čeká, že to bude fungovat úplně stejně jako v amerických sportech, kde většinou stačí nakoupit nejlepší hráče a vyhrajete Super Bowl nebo světovou sérii. Dostaňte si jakoukoliv soutěž, si řeknete. Snad kromě NHL, kde je to jako trochu komplexnější, tak vlastně fotbal má tolik proměnných, že to prostě takhle nefunguje. Že fakt v baseballu stačí si koupit nejlepšího pálkaře a dost pravděpodobně budete hodně vysoko, ale prostě ve fotbale je tam přece jenom 11 hráčů, spousta systémů, strašně moc proměnných, takže ten fotbal, takže tím pádem se i to manažování stává strašně jako složitým a nejde to prostě dělat takhle. No a nečekal jsem, že s takovou touhle naivní představou, nebo aspoň to provedení tomu tak odpovídá, přijde Ted Bowley do Evropy a bude si tady z toho, jako bude si chtít dělat, co chce a ukázat, že to tady všichni dělali prostě těch x desítek let špatně a že on přijde a hned to všechno bude fungovat tak, jak on si myslí. Tak to se nepotvrdilo a i když do toho napumpoval neskutečný množství financí a pokusil se, podle mě, tak šestkrát jako změnil tu svoji filozofii, se kterou do toho chtěl jít, což vyvrcholilo vlastně v těch x přestupů, který jsme viděli. No. Takže tím, že to budeme ještě probírat potom, tak tady se zastavím, ale zkrátka uvidíme, jestli aspoň některá, jestli si opravdu vybere nakonec jednu tu cestu, a bude se jít nakonec držet, protože zatím to vypadá tak, že pro cokoliv se rozhodne, tak už za 14 dní neplatí a jde úplně jiným směrem. Mm-hmm. Takže Chelsea svojho Aarona Judgea nenašla, teď jdeme tou terminologiou baseballu. Jak to je, len hráč, kterého
Tak ja si jediného poznám v baseballe, hrá za Yankees, alebo hral za Yankees. Aspoň sa vás ešte opýtam, že z tých všetkých hráčov, ktorí Chelsea stále má, nakúpila alebo boli súčasťou, Dan, vybral by si aspoň jedného, ktorého by si tak akože vypichol? Na ktorom to Chelsea môže buď postaviť, alebo ktorý sa aspoň páčil výkonami? Pozitívne vypíchnúť. Pozitívne. Ja si myslím, že tam sú určite hráči, na ktorých sa to dá postaviť. Badiašile určite sa môže stáť stoperem, ktorý môže tvořiť nejakou základní stoperskou ať dvojici nebo trojici. To samý Enzo. Jako, všichni víme, že ten hráč umí hrát fotbal. Ten, jako, koukali jsme na World Cup, ten hráč, který ho vlastně i Scouting City chtěl přivíst ještě před přestupem do Benfiky, ještě když hrál v Jižní Americe, takže tam je jen zakrytej tou obrovskou cenovou částkou, za kterou přišel, ale myslím si, že to určitě může být hráč, který má kvality na to, aby hrál v popředním týmu Premier League. S Mudrikem uvidíme, jak to bude. Nechci, jak říkám, je tady jako půl roku a nebyl to povedený půl rok, takže nechci dělat závěry, ale taky bych ho určitě nezatracoval. A vidíš, říkám, jako tam je těch men a já si to ani nedokážu vybavit. Teď jsme se vlastně uvědomili, že přijde Nkunku ještě. Na hostování je Lukaku, je tam toho strašně moc, co vlastně strašně moc těch proměnejch a jsem zvědavý, jak se s tím Chelsea vypořádá v letě. Respektive Pochettino. No a lepšími londýnskými týmami jako Chelsea boli například teda i Crystal Palace a Fulham. Začneme teda v krátkosti s Crystal Palace. Ty si těž jako prakticky každý tým, asi o kterém jsme rozprávali a zda s výnimkou West Hamu a Nottinghamu prešli zmenou manažéra. Pána Vieiru vystredal už poviem legendárny dôchodca Roy Hodgson. Ako by sme mali teraz hodnotiť Crystal Palace mojimi očami, tak už sme to asi niekedy rozoberali, keď Vieiru odvolali, že vlastne ten urobil celkom dobrý výsledok v svojej prvej sezóne, ale vlastne nedokázal to posunúť nejako vyššie. A vieme, že tá zmena prišla v dobe, kedy Crystal Palace síce bol na vyšších priečkach, ale stále boli vlastne reálne v boji o záchranu. Tak, Johnny, vyplatilo sa meniť manažéra podľa teba, alebo mohol dostať Vieira ešte čas, možno tej ďalšej sezóne, alebo si myslíš, že to bolo správne rozhodnutie? Zachránili sa, takže asi správne, ale vieme, že Hodgson tam nebude pre taký dlhodobý projekt a vieme, že končí. No práve už je ako ohlášený, že do další sezóny nebude pokračovať ako kouč. Myslím si, že Vieira odnesl svoje druhý nepovedený jaro, protože už vlastně v té minulé sezóně si nahrál většinu bodů v té první části a v té jako druhé polovině sezóny už nebyl tak dobrý. Stejně jako někteří hráči Crystal Palace, tak i Vieira ukazoval nekonzistentní výsledky, byť to rozhodně byl jako hezčí fotbal, než co můžeme vidět pod Royem Hodgsonem za ty dlouhý roky, co už ho známe, tak nedokázal vlastně to přetavit v něco jako dlouhodobě úspěšného. A myslím si, že pro Vieiru nastal jako čas se nějak dál vzdělávat a dál se posouvat. A ukázal, že ještě není tak vyspělý manažer, aby dokázal vést tehle tým, byť jako ve středu tabulky Premier League, k nějakým jako lepším výsledkům, ke kterým Crystal Palace dlouhodobě směřuje. A vlastně i v téhle sezóně nakonec skončili na svém obvyklém místě. Takže se to jako nikam neposunulo a ještě to museli vlastně zachraňovat svým starým známým Hodgsonem. Ale na druhou stranu v téhle sezóně i díky tomu, že tam vlastně došlo k té změně k Vieirovi, takže za ty dva roky se ten tým hodně proměnil a jsou tam zajímaví hráči, ať už je to Eze s Olisem v útoku nebo třeba obrana dvojice Andersen s Guehim, tak to jsou hráči, na kterých se to dá stavět, anebo naopak je může tým speněžit a pokračovat dál v té přestavbě, jestliže teda míří tímhle směrem jako nějakého sympatického progresivního týmu, který bude dál stoupat.
stopat tabulkou a možná jako něco, co vidíme třeba u Brightonu, byť asi ten scouting nebude na takový úrovni jako právě u týmu z jihu Anglie. Mm-hmm. Dan, Crystal Palace večně v strgě tabulky, nikdy výše, nikdy nižšie? Jo, já si myslím, já teda začnu tím, se ptal Johnnyho na toho Vieru. Já si myslím, že vlastně ta změna byla nejlepší věc, co se Crystal Palace mohlo stát. Ze začátku sezóny to vypadalo, že Vieira předčí své očekávání a ten start byl velice dobrý. Já jsem byl překvapen. A stejně tak překvapen jsem byl, když ho vyhodili, protože měl tu neúspěšnou šňůru za sebou, ale ukázalo se to jako skvělý tah. Nenechali to vlastně náhodě a klidně se mohlo stát, že by ta šňůra se nikdy nezastavila a prostě se vrátili k tomu, co aspoň dočasně funguje a teď v létě budou mít příležitost začít od znova ve finále. Ale sestupu se vyhli víc jak s přehledem a vlastně sezonu dokopali s úctou a vlastně na hezkým, sympatickým 11. místě. Takže za mě skvělej tak odvedení. Ale je to takový, že to je velice nevyzpytatelný, kdyby to dopadlo naopak, tak tady na ně všichni nadáváme, že vlastně Vierovi měli dát větší prostor, že to byl trenér, který měl lepší ten herní projev, jak už Johnny zmínil, ale nakonec se ten tak ukázal jako výborný a vyplatil se jim, takže takhle to vidím já, koukám na fakty, koukám na výsledky a kdyby to bylo jinak, tak to vidím jinak. Jinak z hráčů, kterých asi můžeme vyzdvihnout, tak určitě zaujal João Palhinha, Mitrovic. Myslím, že celkom podarenou sezónu. Jsme u Crystal Palace ještě. Já už sa pripravoval na Fulham a už vidíte, ako to mám, že už som si otváral Fulham a ich súpisku, už som chcel z Crystal Palace zadobočiť. Takže prechádzame na Fulham. Tam môžeme spomenúť a vyzdvihnúť týchto hráčov. Tiež to je jeden z mála tímov, ktorý teda manažéra nemenil. Jedním teda Marco Silva. Ako som povedal, Fulham už zrazu nebol tým jojo klubom, už nebol tým tímom, ktorý príde a odíde, čo je dosť zaujímavé. Vieme, že oni pred tými dvoma rokmi mali fantastického Mitroviča, nevyužívali ho, sedel na lavičke, išli si tú breakovú taktiku, ktorá sa jeden čas dala, že by mohla byť úspešná. Nakoniec teda Fulham klasicky zostúpil, Mitrovica vrátil do základnej jedenástky, urobil tam rekord v Championship a tejto sezóne na to skvelo naviazal, hoci škoda toho banu, inak možno aj samotný Fulham by bol na vyšších priečkach, ako na tom 10. mieste, ak sa nemýlim. Dlho teda, keď ten Mitrovic bol k dispozícii, tak vlastne Fulham bojoval o európske poháre. Dan, čo ty a Fulham? Prvá sezóna v Premier League opäť, pekné 10. miesto a vlastne štvrtý Fulham predčili ešte aj Chelsea. Jo. Veliký překvapení pro mě. Potom, jak už jsem to zmiňoval, v poměru s ostatníma týmama, který s tím Nottinghamem, tak pro mě velice příjemný překvapení. Marco Silva odvedl skvělou práci. Postavil to právě na Mitrovičovi a na to Palíňovi, který jsou skvělí hráči, hlavně Palíňa si myslím, že je hráč s obrovským potenciálem, který by se klidně mohl dočkat přestupu do lepšího týmu, protože letos o ty defenzivní záložníky bude velká rvačka a když na někoho nezbydou nikdo z men jako Caicedo, Rice, tak si myslím, že Palíňa není vůbec špatný jméno, po kom sáhnout. A nejvíc překvapil za mě Bert Leno, který byl v Arsenalu odepsaný a vlastně se ukázalo, že má ještě co ukázat a Fulham podržel. Vlastně
to je tým, co obdržel 53 gólů a to je podle mě na Fulham hodně dobrý. Jinak už se to tady motám dokola, takže tam co předám. Mm-hmm. Johnny, to ty a Fulham, brazilská samba, Andreas Pereira, Willian. Jo, úplně od začátku vlastně to byl jako jeden z nejkonzistentnějších týmů, se dá říct. Prohrávali, když měli prohrát, vyhrávali, když vyhrát měli. Hodně to Marco Silva postavil na zkušených hráčích, ať už to byl právě Bernd Leno v bráně, v obraně levonohý Tim Ream, který vlastně v té první sezóně pod Parkerem, nebo vlastně ty dvě sezóny zpátky, když Fulham byl v Premier League, tak tam jako dost hořel, tak tuhle sezónu byl vlastně předvedl super výkony a vlastně pořád je stavebním kamenem v americké reprezentaci. Ta osa funguje dál, takže až už je to Palíňa, nebo jsme zapomněli zmínit Andrease Pereiru, který měl výbornou sezónu. A podpoření samozřejmě útočníkem, takže jako celý ten systém je takový ten klasický v českém prostředí třeba můžeme to nazvat jako Pavel Vrba, že hrá takhle. Máme tam jako hodně zkušených hráčů, kde ať už my máme jako toho robustního vysokého útočníka v podobě Mitroviče, šikovného podhrotového hráče v formě Andrease Pereiry, podpořený potom těmi křídly, ať už to byl vlastně Willian, kterým si hodně pomáhali skrze standardky, který rozehrával a vždycky na tom druhém křídle se někdo protočil, asi nejvýrazněji na sebe upoutal možná Manor Salomon, byť to bylo jen v pár zápasech, tak tam měl hodně, hodně zajímavých výkonů a jako ten tým měl svoji tvář, bylo tam hodně jako nátlakový hry, dokázali potrápit tam měř každý, jakýkoliv tým, ale nikdy jako nedokázali překročit ten svůj stín z týhletý sezóny. Takže jako v kontextu toho týmu jako celku, jak ho známe i třeba z minulých sezon, tak jako je to ohromný překvapení to, co předváděli, ale tím, že jsme ho viděli jako tuhletu sezónu, tak si myslím, že mohli jako třeba pozlobit a zahrát si o ty poháry daleko víc, ale mohlo to být třeba i tím, že, tím banem pro Mitroviče. Mm-hmm. Tak s Mitrovičem například nezvládli, alebo bez Mitroviče nezvládli zápasy proti Bournemouthu, West Hamu, Aston Villa, áno, čiže to sú také zápasy, ktoré by Fulham možno mohol vyhrať s Mitrovičom, povedzme si to úprimne. Tam mali aj zápasy vlastne, čo týka Mitroviča, tak Liverpool City, tak tam asi by sa tie body zbierali ťažšie. Jo, ešte vlastne ešte jeden takový moment úplne na začátku sezóny, kde sa im podařilo porazit Liverpool, tak to bylo takový ako ta trampolína. Remizovali s Liverpoolom. No, nebo remizovali. Měl tam jako pár dobrých výsledků proti silným týmům, tak si myslím, že tam nabrali sebevědomí pro celou sezónu a díky tomu vlastně se mohli držet takhle vysoko. Mm-hmm. Takže to Mitrovičovo, ta Mitrovičová suspendácia, myslím si, že nějakých 6 bodíkov jim určitě zobrala, možno 7 a bolo by to asi je trošku krajšie, ale myslím si, že stále veľké prekvapenie. Ideme teda na 9. miesto, máme Brentford, to je tiež podobný tým ako Fulham. Myslím teda tým, že aj tam jeden čas boli a mohli zabojovať o tie európske poháry. Nakoniec teda nie. Ja osobne Brentford považujem taký v tomto smere, že tým, ako sa prezentujú, okrem toho, že teda porážali veľké mužstva, tak mne sa na nich vždycky veľmi dobre pozeralo. Vždycky tam tí hráči fakt nechali na ihrisku všetko a ja beriem Brentford popravde ako taký Brighton v nejakej fáze číslo, možno 2. Proste Brighton Light tým, že je tam podľa mňa nejaká jasne daná koncepcia, nejaký herný štýl, tí hráči sú ochotní proste pre toho manažera v úvodzovkách zomrieť. Thomas Frank odvádza veľmi dobrú, veľmi kvalitnú prácu a tak ako napríklad ten Bournemouth nemusím, tak sa mi napríklad ten Brentford páči, ale tiež to bol možno keď postúpili tým, ktorý som si povedal, no Brentford, hej, že nič moc, ale prešla nejaká sezónka a mne sa Brentford hrozne páči tým, ako hrajú, tým, ako sa prezentujú, veď videli sme sami, ako fanúšik Manchester United, to môžem asi rozprávať a myslím, že asi aj každý z nás proti Brentfordu stratil. Ak sa nemýlim, myslím, že si tiež dokonca aj dvakrát. Takže Johnny, Brentford, to už ideme k takým tým sympatickejším ústvám asi.
Přesně tak, no. Brentford je jeden z těch týmů, který má v podstatě každý rád a možná ho má jako na tom druhém, třetím místě ve svých sympatiích, když vynechá ten svůj primární. Výborně nahradili chybějícího Eriksena, který odešel do United. Těžili už z vybudovaný osy, kterou tam měli dlouhou dobu, ať už to je Ivan Toney, ti obránci, po případě David Raya, který je jako úplně klíčovým hráčem a má na hru Brentfordu neskutečný vliv. Jsem zvědavý, jak ho nahradí Flecken, který přichází z Augsburgu, myslím. A je tam patrný ten rukopis Tomase Franka, taky opět jako jeden z nejlepších manažerů, který se pohybuje mimo ty top příčky. Má tam hodně jako propracovaný ten pressing, smrtící breaky a těží z těch rychlých hráčů, ať už je to i Ivan Toney na hrotu, Beumo, nebo třeba Visa, jako mně přijde jako takový jeden z nejlepších žolíků, který můžeme vidět v Premier League. Vždycky, když jako Visa přijde na hřiště, tak to neskutečně tu hru oživí a dokáže prohánět i ty nejlepší týmy. Právě na tom skapal třeba i Manchester City, no, že i když odejde třeba Beumo ze hřiště, tak Visa tu intenzitu udrží a přidává i dobrou kvalitu. No. Tam jenom, jak si to zmínil, to porovnání s Brightonem, tak tam je to ještě o to pikantnější, že vlastně majitel Matthew Benham z Brentfordu tak má nějakou historii s Tony Bloomem, právě majitelem Brightonu, že spolu nějakým způsobem podnikali, ale pak se rozešli a vlastně mám pocit, že až letošní zápas tak byl po mnoha letech první, kde oni se jako podali ruce, když hráli Brighton s Brentfordem, takže tam je i jako tahle ta historie a že oba se vlastně jako vydávají tou cestou jako datového scoutingu zkrátka jako týhletý nejprogresivnější cesty, kterou můžete ve fotbale jít. A tady je ještě zajímavost, že vlastně Brentford operuje s druhým nejmenším rozpočtem v celé lize, takže o to působivější potom ten jejich výsledek je. Mm-hmm. Dan, ty jsi velký fanoušek Brightonu, jsou taky vždycky sympatický, je Brentford v těsném závese a možno koho by si ještě vypichol z toho Brentfordu? Brentford je i v mých očích sympatický tým, jsem vždycky rád, když jdou nahoře, není sympatický, když jdou proti ním, nebo jako projevem ano, výsledkově ne, z mýho pohledu. Jak už zmíněno, tým, který poráží ty týmy, které se normálně umisťují na vyšších příčkách a pak pro jejich neštěstí daruje ty body těm, co to fakt potřebujou. Někde na jihu tabulky. Asi nemám nějaký další hráče, který bych vypíchnul. A naopak suspendovaný Ivan Toney bude muset být jako teď v létě nahrazen a podle mě to bude velice klíčový přestup a bude to něco, co vlastně udá směr pokračování Brentfordu, protože Ivan Toney je nejproduktivnější a dost pravděpodobně i nejdůležitější hráč celého mužstva. A teď se vlastně bez ní až do ledna, pokud se nemýlím, budou muset obejít. A naopak chtěl bych vyzdvihnout z negativního pohledu Mikla Damsgaarda, který přicházel jako velký talent a nenazbíral za celou sezónu, kdy nastoupil do 26 zápasů ani jeden bod, což se nedá vidět jinak než jako zklamání. Byl to hráč, který měl výborný euro, dotáhl to s Dánskem do semifinále celého turnaje a byl vnímán jako jeden z největších talentů celého turnaje. A když se vydal na přestup, tak mu to nevyšlo. Uvidíme, co v další sezóně. Jestli naopak nedostane ještě větší náklad nějaký důležitosti v manšaftu po tom, co budou hráči, kteří budou muset být nahrazeni a třeba tomu bude sedět, třeba má rád tíhu na zádech a vymačká to z něj víc a uvidíme z něj ještě lepší fotbal, což jsme mohli vidět, že,
že on je schopen. Jinak asi nic, co by zmínil Brentford, sympatický mužstvo, který se prezentuje hezkým fotbalem, drží koncepci. Thomas Frank je, pokud se nemýlím, trenér na třetím místě, co se týče výslužnosti aktuální v Premier League po Guardiolovi s Kloppem. A nevypadá to, že bys to měl měnit. Mm-hmm. Souhlasím absolutně s pojmem, že ako nahradíme Ivana Tonyho. Jo, jenom můžu teda tomuhle můžu doplnit, že se mluví nejvíc o Viktoru Gyökerešovi z Coventry City. Tady vlastně podobný typ útočníka jako Tony, kdy Tony byl taky jako prověřeným útočníkem z Championship a jasne. Jsou i hodně jako typologicky podobní. Mm-hmm. Každopádně nevíme, jako se tento borec chytí. Samozřejmě u Brentfordu můžeme možno očekávat, že by to aj mohlo klapnout, ako už bolo povedané, dátová analytika a podobne, ale nezabúdajme, že Ivan Toney strelil neuveriteľných 20 gólov v Premier League, to by mu niektoré roky asi aj zabezpečilo, nie že asi, ale určite zabezpečilo zlatú kopačku. Takže v tomto smere nahradí 20 gólov pre každého hráča, ktorý príde, tak minimálne do toho januára to bude veľmi, veľmi náročné a poviem to kľúčové pre Brentford. Ešte rýchla vsuvka na druhou stranu. Tím, že Ivan Toney měl až tak dobrou sezonu, mohli vlastně, to mohlo napomoct vedení Brentfordu začít uvažovat dříve, v případě, že by se o Toneyho zajímaly nějaký lepší týmy. A tím pádem vlastně tahle ta suspendace, která přišla v posledních týdnech, nemusí být až. Samozřejmě je to veliká nepříjemnost, protože za prvý teda nebude hrát a za druhý by přišli o ty potenciální peníze, za který ho mohli Toneyho prodat, ale na druhou stranu vlastně už mohli začít s tím procesem scoutingu o něco dřív a neřešit to na poslední chvíli. Posledních. A okrem toho, že ty si pomenul ten potenciální prestup, který určitě strašil, treba spomenout, že o tom treste se už taktěž hovorilo podstatně skôr, čiže aj kvůli tomu se na to mohli připravit už skôr. Ideme na Tottenham. Nevím, čo k tomu ako vlastně začať v prípade Tottenhamu. Za mě to je jedno z největších sklamání, které jsme tu teda zažili a mali. Hlavně ten záver bol veľmi trpký a celé sa to nejako rozsypalo. Jednak už pod Kontem a jednak ten odchod Konteho, zdá sa to, podkopal ešte viacej. Samozrejme ďalšia vec je, že vyhodíš Konteho jednu hlavu a tie ďalšie dve tam necháš, tak asi nemôže očakávať prílišnú zmenu. Ale vieme, že potom to vlastne nezachránila ani tá úplne nová hlava a ešte to išlo viacej možno do sračiek. Tottenham, tým, ktorý sme už rozoberali strašne, strašne veľa, ktorý úplne stratil tvár a za posledných 5 rokov vlastne, jak už som veľakrát povedal pri Tottenhame, žmýkali, až úplne zišli z cesty a ja sa obávam byť fanúšik Tottenhamu tej ďalšej sezóny, lebo to môže byť pekný pád na hubu. Johnny? Tam sa ukázalo, že kombinace Conteho a Levyho toxicity urychlila takový ten celý proces Antoniovy dvouletky. Neudrželi výkonnost, kterou měli v druhé polovině minulé sezóny, netrafili vůbec posily, do toho tam měli nepříjemné zranění, hlavně Bentancura. A myslím si, že dlouhodobýho hlediska je tam fakt jako ten dar i prokletí Harryho Kanea a skupiny hráčů, kteří tam jako tvoří to jádro týmu, kde kdykoliv tam jako přijde mi, že je to jako, nebo takhle jako zvenku to působí na mě tak, že je to takový jako přecitlivý jádro hráčů, který když se jim jako něco nelíbí zvenčí, tak absolutně potom sabotujou jakýkoliv snažení jakýhokoliv trenéra. A když tam máš ještě takhle impulzivního a takhle konfliktního trenéra, jako je Antonio Conte, tak se to jako rozklíží daleko dřív. Takže buď najdou trenéra, který půjde na ruku týhletý skupině hráčů, a nebo tu tak skupinu hráčů rozbijou. No, manažer Celtiku. Už víme, že to bude teda Ange Postecoglou. A že uvidíme, jestli se s tím poradí a jestli to bude s Kaneem, protože víme, že už je vlastně z toho jádra, za který můžeme považovat Kanea, Dyera, Sona.
Sona, možná Heiberg a hlavně Igo Jori, tak všichni tihleti mají jako, řekněme, nejasnou budoucnost Tottenhamu, takže je možný, že tam jako dojde k té velké přestavbě. A právě, no, jak je také jako očividný si myslet, že to může vést k okamžitému pádu, ale já jsem k tomu jako takový zdrženlivý a myslím si, že pořád je Tottenham tak jako silný klub i finančně, že v případě, že by došlo k těmhletěm odchodům, tak jsou schopni to nahradit tak, že se budou prostě pohybovat na plus minus stejných příčkách jako teď. Nebude z toho jako čtvrtý místo, to asi ne, ale nemyslím si, že by měli padnout jako někam za osmý místo. Mm-hmm. Danas si sa zhodneme, že najväčším teda sklamaním o prepadákom je Chelsea, ale Tottenham asi ďaleko nie je za nimi. Ne, máš pravdu. Pro mě Tottenham teda o něco větším sklamáním než Chelsea. A když to hlavně beru z těch ambicí, který tam přived Antonio Conte, kdy to byl, my jsme se bavili loňskou sezonu, že prostě to je trenér, který dokáže ten mančel vyhecovat a je to, má ty, to vyhrávání trofejí v krvi. Nestalo se tak, vyslal vedení a celý Tottenham do prdele a šel pryč, což vlastně asi bylo to nejlepší, co mohu dělat z jeho hlediska. A myslím si, že bylo na čase, kdy to někdo řekl jako nahlas tam, že vlastně tomu Levimu to moc nefunguje. Nevím, jestli se to nějak dostalo přes jeho tvrdohlavost někam do mozku a jestli se něco bude měnit, ale Tottenham byl jako z toho manažerálního pohledu neúplně funkční tým a příští sezona teprve ukáže, jak moc na to doplatí, speciálně pro to, co dost pravděpodobně odejde Harry Kane, který tam nasázal sám 30 gólů a vlastně bez svého normálního parťáka Sona, který byl letos úplně bez formy, tak vlastně držel nějakou tu osu celého klubu na vlastních bedrech, tak se ukáže vlastně, jak moc je ten tým soběstačný a jak se jim... Já už vlastně s tím odchodem počítám pomalu jako za toho věcí. Pro mě je spíš otázka, kdy a kam, než jestli. Tak jsem velice zvědavý, jak se jim ho podaří nahradit a jak vlastně přizpůsobit ten systém herní tomu, když tam nebude, protože to na něm stálo tolik let. Mm-hmm. Já jsem Tottenhamu fakt šokovaný s tým, ako vlastně sa v tejto sezóne prezentovali. Chcel by som vyzdvihnúť možno Harryho Kanea, práve keď Johnny už načrtol, že by to možno mohol byť lepšie bez neho a že vlastne nejako ten odchod črta, ako povedal už aj Dan, ale chcel by som vyzdvihnúť jeho individuálnu sezónu, pretože streliť 30 gólov v jednej sezóne v rámci Premier League je fakt šialené číslo a vlastne klobúk dole a ja verím, že ten Manchester United čaká, aj keď to skôr vyzerá na Real Madrid, ale aby som sa vrátil k Spurs, ja som pesimista a nebudem robiť také nádeje fanúšikom Spurs ako možno Johnny, ktorý možno verí, že to môže byť dobré, alebo nie zlé minimálne. Ja som viac pesimisticky naladený s príchodom nového manažéra, hlavne s možným odchodom Kanea. Aj keď v dlhodobom horizonte verím, že by to sa mohol samozrejme dostať opäť na tie priečky, ale myslím si, že tie roky, kedy tie problémy možno prehliadali alebo sa snažili ich nejako zalepiť práve tým útočným dvojzubcom Kane Sony, takže si to nejakú minimálne ročnú daň akože vyžiada. Takže Tottenham obrovské sklamanie v tejto sezóne. Už sme načrtli Stevena Gerrarda, Johnny povedal, že najhorší manažer, alebo horší manažer ako Frank Lampard, ten odštartoval katastrofálne a vieme, že bol nahradený pomerne skoro práve Unaiom Emerym, ktorý úplne zvrátil smer sezóny Aston Villa a urobil neuveriteľný výsledok, dostal Aston Villa
do pohárovej Európy, to je niečo neuveriteľné. Konferenčná liga bude tam. Skvelé posily, či už teda Johnny spomínal v inom podcaste, v našom Kauči bez angažma, Morena, znovu zrodenie Watkinsa a celkovo naštartovanie mužstva je fakt neuveriteľné, takže chcem vyzdvihnúť Emeryho, z ktorého si asi každý fanúšik Premier League sem tam urobil srandu, a to jeho povestné Gudebrink, ale ukázal nesmiernu kvalitu. Johnny, je to vlastne tvoj bývalý manažér, ktorý ale prichádza do Arsenalu, kde to mal veľmi náročné. Ukázal teraz všetkým, že má na to viesť veľké mužstvo. No tak pořád je to, dejme tomu, to mužstvo toho druhého týru, takže nevím, jestli ukázal, že může vést top mužstvo, protože kromě Arsenalu se mu to jako neúplně vydařilo, dejme tomu i v PSG. Byť tam je to samozřejmě sporný, že můžeme se bavit o tom, kdo uspěl, přesně kdo uspěl v PSG. Nicméně jako tam ten úspěch nedoručil, i když měl historii vlastně v těch pohárových soutěžích takovou, že tam ty výsledky je schopný jako zvládat. Dlouhou dobu to bylo v rámci Evropské ligy a vlastně v minulý sezóně dostal Villarreal do semifinále Ligy mistrů. Jako s Gerardem to byl přešla, myslím, úplně od začátku. Jsem si vlastně dohledal jméno toho asistenta, Michael Beale se myslím jmenuje, a ten teďko trénuje, dostal svůj první job jako hlavní manažer v Queen's Park Rangers. Takže to je jenom tak na okraj, že si myslím, že tehle ten chlap může být, dojít jako daleko dál než Gerard. Ten fit jako s Emerym, tam to přišlo jako úplně neskutečně. Myslím si, že Emery hodně těží z toho, že má jako tu odvahu dávat důvěru více hráčům, než třeba těm 12-13 jako většina trenérů, že dokáže do toho zápasu vstupovat jako hodně intenzivně. Najednou vystřídá jako několik hráčů bez mrknutí oka. Určitě si vzpomínáš na finále proti Manchester United, kde vlastně úplně najednou vystřídal oba krajní beky, což jako většina trenérů by se absolutně nenašla odvahu tohleto udělat, ale jemu to vyšlo a přesně to bylo to, co ten tým v tu chvíli potřeboval. Takže jako on ukázal, že dokáže být jako extrémně schopný v managementu toho jednoho zápasu a dal Aston Villa jasný systém a dokázal vytěžit z těch hráčů maximum, že výsledkem toho byla neskutečná forma Ollieho Watkinse, který mimo jiné říkal, že nebo takhle, že Emery dal Watkinsovi jako za vzor Aubameyanga, že vlastně, jestli si teďko vzpomenete na všechny góly, který Watkins dával, tak častokrát to bylo tím, že si z toho hrotu zbíhal vlastně do toho levýho křídla, podobně jako to dělal Aubameyang ve svých jako slavnějších dobách v Arsenalu. A přesně jako tohodle to využíval, stejně jako se to Emery mu dařilo právě s Aubameyangem v Arsenalu. No a myslím si, že by to mohlo být jako nějaký nový Emeryho domov, aspoň na nějaký čas, a může ještě s Aston Villou předvést jako velký věci. Rozhodně k tomu má dobře našlápnuto i tím, že má Aston Villa hodně dobrý finanční zázemí, tak můžou přilákat spousta, asi předpokládám, hlavně španělských hráčů, se kterými má Emery nějaké zkušenosti. Mluví se ať už o Du Torresových, byť nejsou příbuznecky zpětí, tedy Pau Torres z Villarrealu a Ferran Torres z Barcelony. Tak minimálně nějaká jako hostovačka si myslím, že reálná by mohla být. Mluvilo se třeba o Asenciovi, ale to už by bylo asi jako hodně velký longshot a nakonec podepsal v PSG. A jsem zvědavý, jako koho budou schopni přivést, protože už jenom příchod třeba Alexe Morena udělal hodně dobrou práci pro ně a byl to jako game changer, dokázal být produktivní, šlo přes něj spousta akcí i celá rozehrávka, takže jsem na to hodně zvědavý. A je to jako jeden z týmů, který budu hodně bedlivě sledovat. A budu, ale je tam jedno takový ale, jestli dokážou vlastně po dlouhý době, kdy nebyli v evropských pohárech, zkombinovat několik soutěží pro jeden tým. To je to nejvtipnější, co se udělal tento týden, že Asensio mal na stole ponuku od Aston Villa a PSG. Dan, je v tvojich očích Aston Villa v další sezóně, povím to, dostane to takovou tu nálepku černého koně? Já si nemyslím, že můžeš dostat nálepku černého koně, když
se skončil v předchozí sezóně na 7. místě. Já si myslím, že jako bylo by velice náročný skončit líp než na 7. místě pro tým, jako je Aston Villa. Nevím, myslím si, že i letos přečila očekávání. Mohlo se stát, že vlastně těžili z té energie nového kouče, který tam přišel uprostřed sezóny, což je častý jev ve fotbale. Tím vůbec nechci zpochybňovat Emeryho trenerské schopnosti, ba naopak si myslím, že odvádí výbornou práci a přál bych si jeho setrvání v Premier League a myslím si, že Aston Villa je pro něj skvělá destinace. Je to tým, který já jsem očekával, že pod vedením Gerarda půjde úplně do kopru a to se vlastně vyplnilo. Neměl jsem teda ty informace o tom řízení od těch asistentů, co mi říkal Johnny, což možná ještě víc dodávalo na mých pesimistických předpovědí, protože kdyby to opravdu řídil Gerard, tak to možná dopadne ještě hůř. A vlastně Emery se ukázal být jako dobrá volba a doufám a přeju mu, aby mu to vydrželo i nadále, aby si tam vybudoval nějakou svoji filozofii a pokračoval vlastně v úspěšných tazích. A jako hráče bych chtěl vyzvinout Douglasa Luise, který už podle mě tak třetím přestupovým obdobím měl být v daleko lepším týmu. Tím teď nechci říct, že je nějak hodně lepších týmů, když Aston Villa skončila na 7. místě, ale Douglas Luise je hráč, který byl v Manchester City a velice mě mrzelo, když odcházel. Viděl jsem ho jako velký talent a tehdy jako náhradu za Fernandinha, ještě když v klubu nebyl Rodri. A to je jeden z mnoha hráčů, který se ukázali být jako výborný po odchodu z akademie Manchester City. Já samozřejmě to nemůžu vyzlívat vedení, kdyby si měli zahrát všichni, tak jako na to se nedá najít prostor. V klubu pravděpodobně, nebo spíš určitě skončí Filip Coutinho, který se ukázal pro překvapení nemoc lidí. Většina lidí to očekávala jako flop po tom půlročním hostování, co mělo loni z Barcelony, kde to vypadalo celkem nadějně, že by si mohl obnovit vlastně tu neúspěšnou reputaci z Barcelony, tak se mu to vůbec nevydařilo a myslím, že fotbal pro něj na vrcholový úrovni už skončil. Já se přiznám, že jsem na Coutinho aj zabudol. No. A to asi nejlepší definuje tu jeho sezónu. Jo. Seriózně, vážně jsem na Coutinho zabudol. Mm-hmm. A ten týpek přichází za 20 milionů. Ty bláho. Líbilo se mi ještě znovu oživení Buendy, který se taky po prvních měsících jevil jako obrovský flop. Nakonec pro něj Emery přece jenom dokázal najít využití. A hráč, kterýho já jsem sledoval v minulý sezóně, protože mu končil kontrakt, byl Boubacar Kamara, který přicházel zadarmo z Marseille a okamžitě se vlastně usadil v základu, odehrál 24 zápasů, což je na jeho věk podle mě v první sezóně v Premier League skvělý počin. A to je vlastně vše. A on tam vlastně zranění, to len dodám, ano. Aha, tak to já ani nevím. Jinak Ollie Watkins svých dobrých 15 gólů nemůžeš asi chtít víc pro v týmu jako je Aston Villa. Asi budou muset přivést ještě někoho gólovějšího, minimálně na ty křídla, protože Leon Bailey se taky nejeví úplně produktivně, ale myslím si, že jestli přivedou koncepční posily, tak Aston Villa se může těšit z lepších zítřků ještě než hraje nyní.
Johnny, Aston Villa, útok na vyššie priečky, reálne? Mě zaujalo, že Dan už to čte španělsky, Aston Villa. No, myslím si, že budou plus minus na tom, co jsou teď, ale uvidíme, jestli z toho udělají nějaký úspěch v evropské konferenční lize. Že to je přesně soutěž, ve který vyniknou Emeryho nejlepší schopnosti. Ale může jít do pozadia Premier League. Přesně tak. Ale myslím si, že jako nebude to, jako když tak pokles o nějakých moc míst. Budou se pohybovat na úrovni toho, nevím, dejme tomu, od 6. do 10. můžou být kdekoliv. Ideme do tej... Říkám konferenční, Evropská konferenční liga. Jo, jo. Ideme do tej prvej šestky, o ktorej rozprávame a bavíme sa najčastejšie. Takže máme na to ešte nejakých 15 minút. Samozrejme, nemusíme to úplne hrotiť rýchlosne, ale predsa len o týchto tímoch sa bavíme najčastejšie. Či už v podcastoch samostatných, alebo v rámci nášho podcastu s Lukášom Rozkecána. Začíname Johnny Brightonom. Odchádza Potter. Mysleli sme si, že tak uvidíme, kam to pôjde. Skvelá práca Pottera. Nakoniec prišiel De Zerbi. Boom. A ten tým je možno, nie že možno, ešte lepší. Je to tak, no. Další skvělý rok Brightonu. Dokázali to svoje umění ještě povýšit, takže nejenom, že dokážou skvěle narazovat hráče, ale už dokážou narazovat i trenéry, potažmo management, protože vlastně Ben Ashford se stěhoval do Newcastlu. Skvělý... Do Zerby ho skautovali. No. Skvělý projekt Tonyho Bluma, který se ukazuje nejenom jako super pokrový hráč, ale jako skvělý fotbalový funkcionář v tomhletom ohledu a postavil něco, co jako extrémně dobře funguje. Zkrátka se vyhlídnou nebo sledují trhy, kam se ty větší týmy ani jako neodváží podívat. Vyberou tam to nejlepší, co tam je. A pak to posílají různě po hostováních po Evropě. Koukají, kdo se chytí, kdo ne. A jako mají na to čuch, protože většina těch hráčů se chytí a já jenom čekám, kdy tam přijde i třeba Abdallah Sima, který přestoupil ze Slavie před 2 lety. A sice měl tam problém se zraněním, ale teď už se nějak, myslím, ve Francii měl relativně dobrou sezónu a mluví se o tom, že by mohl dostat šanci, takže může tam mít opět zase 3-4 jména, které mohou jako v příští sezóně se ukázat a být zase materiálem pro ty nejlepší týmy. A je neuvěřitelný, že kromě toho, že vychovávají rok co rok několik hráčů, kteří se pak posouvají výš, tak ještě jako dokážou zvedat svoji sportovní výkonnost. A vlastně, že jo, tak čím byl potruh Brighton jako nejvíc pověstný, bylo tím, že hraje úplně krásný fotbal, ale dostávají se vlastně do pozic, ze kterých sice získávali velký XG, ale ve skutečnosti ty situace nebyly až tak nebezpečný. A De Zerbi to posunul do takové fáze, kdy oni už ty šance si jsou schopni vypracovat takovým způsobem, aby dokázali ty góly vstřílet. A nevím, jestli je to personální obsazením, nebo spíš právě těmi taktickými prvky, že to zkrátka Brighton dokáže dotlačit až do těch gólů. Ale myslím si, že je to spíš tou taktikou a že i ti hráči, kteří tam byli předtím, by v tomhle systému byli úspěšnější. Ale samozřejmě díky tomu vyniknou ti hráči, o kterých se dneska bavíme jako denodenně, ať už je to Mitoma, ať už je to Enciso, ať už jsou to vlastně jakýkoliv hráč, na kterýho se teď v poslední době vzpomínáte v Brightonu, tak je něčím zajímavý a můžeme se bavit jenom o tom, kam přestoupí dál, anebo jestli třeba v tom Brightonu zůstane a dokáže udělat ten další krok, že oni tím, že teď budou hrát Evropu, tak vidíme, že kromě těch přestupů do budoucna, tak realizují i přestupy relativně jako vysokoprofilových hráčů, ať už je to Milner, João Pedro nebo teďko Mahmoud Dahoud z Dortmundu, tak to jsou hráči, kteří udrží tu kvalitu i ve chvíli, kdyby se třeba těm mladíkům nedařilo. Mm-hmm. Dan, sezona Brightonu, něco nádherné, neuvěřitelné. Skvělý. Já bych chtěl poukázat na to, že jakmile z Brightonu odešlo duo Trossard-Mopey, tak najednou začali dávat góly úplně všichni. Což je...
což je pro mě jako neskutečný počin. Ale Trossard ještě dával letošní sezónu gól za Brighton. Ježíš, Trossard je skvělý hráč. My jsme tady měli... Jo, to byla taková legendární dvojice. No. Co jsme si prostě jako říkali, že Trossard, Mopey, XG Killers a takovýhle věci. A najednou, tady koukám, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm hráčů, co má nad 6 gólů, což když jsem tady projížděl ty týmy, tak jsem mockrát neviděl. A ten věkový průměr, ten scouting, to je něco skvělýho. Ať už je to z akademie Evan Ferguson, který podle mě má skvělou budoucnost před sebou. Může nahradit legendárního Dannyho Welbecka, který momentálně teda pořád ještě okupuje nejvíc startů na hrotu, ale tam jsou hráči ve věku do 26 let jako Denis Undav, Enciso Sarmiento a vlastně Mitoma, který podle mě všichni budou zůstávat v kádru, na rozdíl od podle mě jedný z nejlepších záložnických dvojic, co jsme mimo top 6 mohli v Premier League za dlouhodobu vidět, a to je Caicedo McAllister, který už jsou potvrzený, že oba budou odcházet. Od obou hráčů jsem čekal, že budou odcházet za vysoké částky. Ukázalo se, že u McAllistera byla klauzule, která by se měla pohybovat kolem 45 milionů liber, kterou už dnes oficiálně aplikoval Liverpool. Takže McAllister by se měl během tohoto týdne zúčastnit zdravotní prohlídky a pokud všechno vyjde, tak příští sezonu bude oblékat dres Liverpoolu a započne tak vlastně jich nějakou přestavbu záloze. A o Caiceda podle mě bude obrovský boj. Myslím, že duo Rice Caicedo bude asi jedno z nejsledovanějších přestupových sák v Premier League a ať je vyhrajou jakýkoliv týmy, tak můžou počítat s obrovskou posilou do příštích sezon. Koho bych chtěl vyzvednout dále, je Pervis Estupian, hráč, který přicházel ze španělského Villarrealu, tuším, a vlastně měl nahradit Marka Cucuera, který odcházel za obrovský peníze do Chelsea. A myslím si, že svou práci splnil nad očekávání a vlastně nechal úplně zapomenout na Marka Cucuera, který mu nevyšlo angažmá v Chelsea doposud. Což se bohužel nedá říct o Tariku Lamptymu, který měl být obrovský talent vlastně z řad akademie Brightonu. Bohužel hráč se potácí s častými zraněními a mluví se o jeho odchodu v létě. A poslední věc, co bych chtěl zmínit, je brankářská situace, která je v mých očích velice vtipná. Vlastně 32-letý Jason Steele, o kterém jste pravděpodobně většina z vás nikdy neslyšeli, vypadá, že převezme místo jedničky po Robertu Sanchezovi, o kterém by si hodně z nás řeklo, že byl po celou dobu sezóny jeden z těch nejlepších golmanů v Premier League, tak se náhle zranil a Jason Steele už ho po vynikajících výkonech najednou nepustil zpátky. Takže na tuhle situaci jsem v příští sezóně velice zvědavý. Jinak to, co předvádí za fotbal De Gerby, je nádherný a doufám, že Brightonu ještě zůstane aspoň ten další rok a že z toho uvidíme ještě víc, než se vydá někam dál. No a máme tu i Liverpool, který si prešiel v rámci jedného roka úplným skoro až vrcholom, keďže vieme, že v minulej sezóne dominovali celému futbalovému svetu. V tejto sezóne alebo v tomto roku zakončili ten rok akože katastrofálne. Bolo to veľmi, veľmi, veľmi zlé. Ale vlastne potom od tej druhej fázy sezóny vidíme
veľký vzostup Liverpoolu, čo mne osobne teda opäť, nechcem povedať, že dáva nádej, vidíte, keď mám dres na sebe, ale ja byť fanúšik Liverpoolu, tak mi to dáva nádej, že hoci sme neurobili nejaké nákupy, tak sme späť. A keď tie nákupy urobíme, Danu spomínal McAllistera, tak budeme opäť v hre a budeme opäť konkurovať Manchesteru City. To sú moje pocity z aktuálneho Liverpoolu, ktorý sa fakt pozbieral behom sezóny, či už individuálne, psychicky, hráči sa chytili a Liverpool, minimálne teda výsledkovo, sa vracia späť, čo je skvelá správa pre Premier League, hoci oni vlastne preč boli iba pol sezóny. Takže tú Ligu majstrov neudali, čo je možno pre nich samozrejme škoda, ja som rád, ale myslím si, že keby sme v polovici sezóny niekedy povedali, že Liverpool urobí takýto comeback, tak asi by to brali fanúšikovia Liverpoolu. Samozrejme 5. miesto by pred sezónou bez trofeje, ak teda nerátame Community Shield, asi by nebrali a boli by sklamaní. Johnny, Liverpool, pozitívne alebo negatívne hodnotíme túto sezónu? No zase sa na to môžeme dívať z obou tých pohľadů. Najdeme si argumenty, pretože to bolo neúspech i úspech. Myslím si, že je tak nějak jako dohnalo to, že zkrátka nejsou tak finančně konkurenceschopní jako jiné týmy v top špičce a zkrátka ve chvíli, kdy ti hráči stárnou nebo ztrácí formu, tak nemůžou jen tak vysolit 50 milionů za každého hráče a koupit se dalšího, musí vždycky nejdřív přijít ty prodeje. Ale za znamená, našli si 50 na Chakpa v zime, ani našli si 50 na záložníka. 30 to platilo za Chakpa, že on to bylo docela relativně levný přestup. Můžeme se bavit, že Nunes nebyl levný přestup, ale oni potřebovali nahradit Maného. Mysleli si, že to ještě s tou zálohou vydrží a že ten útok má přednost. Teď už můžeme zpětně říct, že to nebyla asi dobrá volba. Takže priestor na zlepšení v zálohe? No rozhodně. To je asi jasné. Taky měli docela smůlu na zranění, že vlastně v minulý sezóně jim drželi stopeři, což se o téhle sezóně říct nedá. Matip se opět vrátil do svého módu, kdy je schopný odehrát jenom pár zápasů za sezónu. Kolísavá forma Joe Gomez, naprosto laxní výkony Van Dijka po velkou část sezóny, ale pořád je tam Klopp, který je prostě zárukou toho, že Liverpool bude dobrý. A i když se zpožděním, tak dokázal na zhoršenou formu reagovat. Asi nejviditelnější byl ten tah s Trentem Alexandrem Arnoldem, který se z pravýho beka přesunul do takový tý invertovanější pozice s tím, že jako dostával větší zajištění i od Salaha, ale i od pravýho stopera, který byl teda po většinu sezóny, nebo na tom konci sezóny Konaté. Takže právě Klopp je ten top trenér, ten důvod, proč věřím tomu, že Liverpool ještě jako nastartuje jako ten nějaký nový projekt s novými hráči a už tam zbydou jenom ty poslední mohykáni v podobě Salaha nebo Van Dijka. Hodně mě zaujal Luis Díaz, bez kterého vlastně se ta hra Liverpoolu relativně dost zhoršila a po jeho příchodu zase jsme viděli to, že on tam přináší neskutečnou jako dravost, rychlost, která je Liverpoolu vlastní. A tím, že vlastně chyběla ta záloha po velkou část sezóny, tak se mohli ukázat hráči, od kterých bychom to možná nečekali. Nejdřív to byl Bajčetič, potom takovou tu štafetu vlastně převzal malý drobný hráč, který není úplně střední záložník, ale byl původně křídlo. Carvalho, Elliot? Harvey Elliot. Ten vlastně měl výborný výkony, dal pár gólů z dálky, takový malý dravý. Dokázal jako zastoupit na tom Thiagově místě, aspoň jako z nějakého úhlu pohledu, v některých jeho charakteristikách. No a v té poslední části sezóny to byl Jones, který vzpomenul na ty svoje nastoupivší roky, kdy dokázal vlastně do toho týmu něco přinést a teď opět vlastně nějakou svojí agresivitou, ale i technickou kvalitou se dokázal do toho týmu začlenit tak, že nebylo až tak moc znát, že je v té záloze takový problém. Ale myslím si, že jim hodně podne McAllister, který už se zdá být skoro potvrzený a nebude to stát ani tolik, mluví se o nějakých 45 milionech liber.
ale budou potřeba další hráče. Teď možná nejblíž bude vlastně Kefren Tyram, což je mladší bratr Markose Tyrama, o kterého taky bude velký zájem, jelikož je tohle léto zadarmo. Ale Kefren Tyram je vlastně obrovitý defenzivní záložník z Nice a ten by mohl vlastně vytvořit konkurenci pro Fabíňa, který by jednak se tím mohl vlastně zlepšit, tím, že tam bude mít hráče, který bude jednoznačně jako tlačit na jeho pozici, anebo ho případně rovnou nahradit. Takže já jsem jako do příští sezóny v případě Liverpoolu docela optimistický a myslím si, že mají jako potenciál se vrátit i dokonce třeba do boje o titul i v příští sezóně. Dan, Liverpool, velký konkurent, tak možno si to pozeral na ten pádek trošku s radosťou. Aká sezóna? Já proti Liverpoolu nemám nic osobního. No nie, ja tak predsa len je to váš najväčší konkurent po posledných 5 rokov. No to určite. Jak říkám, ako ja som čekal od Liverpoolu silnou sezónu vzhledem k tomu, co předváděli loni. Bohužel on vlastne tý volby mezi Salahem a Mané, tím vlastně jako nechci říct, že se nevybrali špatně, ukázalo se, že se vybrali asi dobře. A vlastně ty postupné přestavby, kde začaly od útoku, za vlastně poslední rok tam vystřídali dva hlavní hráče, Roberto Firmino v létě odchází zadarmo, mezi jinými, který za chvíli zmíním, ne úplně dokonalé aklimatizování Darwina Nuneze, který mu hodně lidí předpovídalo jakože taky silný start hned do první sezóny, vzhledem k jeho úspěšný poslední sezóně v Benfice, tak to jemu to taky úplně nevyšlo, tak jeho vůbec nezatracuju, myslím si, že pod Klopem si najde cestu ke gólům a určitě se stane o dost víc produktivnějším. To samý platí s Cody Gakpem, o kterém se dočítám, že to údajně jako byl flop, ale nemyslím si, že 7 gólů v trápícím Liverpoolu za půl roku je nějak tragický. A vlastně teď čeká Liverpool přestavba zálohy, na kterou dojížděli letos. Těžce. Bude odcházet Oxlade-Chamberlain, Milner, Nabikejta. A mluví se i o Fabiu Carvalhovi, minimálně na hostování, co jsem čet. Že ho chtějí do Lipska nebo něco takového. Takže tam čeká Liverpool velká čistka a s velkou čistkou přijde i velká obměna, začínající zmíněným McAllisterem. Je to asi jedna velká reakce na taky nevydařenou, absolutně nevydařenou sezonu Fabíňa, který se řadí mezi jako největší zklamání celé sezony. Ba naopak překvapil mladíčký Španěl Fabregas. Bajčetič, nevím, jestli to čtu správně, který vlastně zaujmul tu pozici defenzivního záložníka a jeví se po boku Trenta velice slibně. S tím, že v obraně to bohužel taky nevypadá ideálně po výborné sezóně Matipa, jak už Johnny zmínil, se mu povedlo letos odehrát ten 14 zápasů. S tím, že na Konatého není spoleh a Van Dijk měl na svý poměry taky nevůbec dobrou sezónu. Takže vlastně uvidíme, jak se s tím vším Liverpool vypořádá. Podle mě ho čeká krušný léto plný odchodů, hlavně odchodů. Takže jsem zvědavý, jak na to zareaguje. Jinak zase, jak říkám, nic strašného. Jedna sezona nevydařená, myslím si, že příští sezonu je Liverpool zpátky minimálně jakože na příčkách hrající Ligu mistrů. Myslím si, že McAllister je právě jako ten game changer, protože on je jako tak neskutečně komplexní a působí na mě jako hrozně psychicky silný hráč, že je
podle mě schopní pozvednout ten tým jako úplně mnohonásobně možná. Jo, jako jo. Fakt hodně tomu věřím, no. On tam pasuje dokonale do toho Liverpoolu, fakt. Jsem zvědavý, jak... Neuvěřitelný styl. Mě strašně zajímá, jak to postaví kolem něho tu zálohu, protože on přichází do Brightonu jako desítka, jako prostě ofenzivní podhrot a vlastně se dopracoval až do dvojice defenzivních záložníků. Já vím, že na tom papíru je to, že to je dvojčka, ale hrát vedle Kajseda je jako kdyby vlastně to hodně podle mě porovnatelný, jako když Pogba hrál vedle Kantého ve francouzský repre. On, ten McAllister měl o dost víc prostoru na to si vytvářet šance, protože Kajsedo je prostě čistič a když si najdete jen sestřihy jako vyhraných balónů nebo jen z každého zápasu je prostě neuvěřitelný počet toho jako jeho recovery rateu, co on vlastně přináší pro ten Brighton. Takže já jsem vlastně zvědavej, kdo bude ten bojovnej v tom Liverpoolu pro toho McAllistera. Myslím, že zůstane Anderson. Pořád v týmu jako ten asi největší vůdce. Pořád vlastně byl schopný seřovat i Van Dijka. Tak si myslím, že bude ta záloha prostě Fabinho, McAllister, Anderson. Případně Fabinho se tam budou tlačit další posily. A já si myslím, že ten Bajčetiš by se... On se zvedne, si myslím, příští se. Ten Bajčetiš by se podle mě mohl dopracovat do základu pomalu. Já si myslím, že okrem McAllister přijde ještě jeden záložník. Musí, jo. Rozhodně, já si myslím, že to bude ten Tyram nebo Kone vlastně. Kone se mluví. Tiež velmi dobré jméno. To jsou hráči. Jako tak McAllister, to je asi hráč do jasného základu a zvyšok asi uvidíme, no, ako sa to vyvinie, ale Liverpool má pre mňa pred sebou veľmi zaujímavú sezónu ďalšiu a... Třeba přijde Rabiot. Kľudne to môže byť sezóna... Ako? Přijde Rabiot po stopách Artura. Vlastne zadarmo? Jo, zadarmo, no. Jo, a príde Rabiotová matka a povie, že chce 200 tisíc plat. Minimálne. A v tom sa prihlási Manchester United, ktorý to v pohode vyplatí. Dá 200 pade. Jo, že prihodíme bonusy aj pre mamku. Ideme do Newcastlu. Tipci prebehu roka a pol z 19. miesta do Ligy majstrov. Krásny príbeh, Eddie Howe. Neuveriteľné, čo tam dokázal urobiť. Newcastle samozrejme nemôže a ani nejde v ceste takej tej oldschoolovej, že príde bohatý majiteľ a rozbijú prestupový trh, vieme, že funguje finančná fair play a podobne. Idú jasným štýlom, s jasným projektom, krásne štvrté miesto, neuveriteľná sezóna, čaká ich Liga majstrov, ďalší hráči, ďalší nákupy, nové mená. Johnny, my vždy, keď hovoríme spolu podcast, hovoríme o tom, že sú v nejakom kroku alebo fáze. Preskočil Newcastle nejaké fázy, ktoré by sme asi čakali, že tam budú, neviem, aká prvotná európska liga, dajme tomu, alebo konferenčná, oni to hneď uhrali na Ligu majstrov. Sú vážne tak dobrí, alebo využili tie zaváhania Liverpoolu a Chelsea? Že ich tam nejako vyplulo? Ja práve si nejsem úplne istý, že tohleto, co teďko práve v túhle chvíli hrajú, tak je úplne Howe rukopis, tak jak si ho pamatujeme třeba z Bournemouthu. Tam to bolo ako mnohem ofenzívnejší. A abychom to popsat jinými jako líbivějšími slovy, než tak, jak vypadá současný Newcastle. Takže já si myslím, že on to ještě jako bude posouvat i tímhletím směrem, že ještě čeká jako ta proměna v ten dominantní tým, který třeba se nebude tak snadno vzdávat míče. Ale myslím si, že zároveň bude chtít zachovat to, čím je Newcastle úspěšný teďko, a to je ta neskutečně fyzická hra, takový ten team spirit, který z toho jde, to, že si vlastně ponechal to jádro těch bojovních hráčů, kteří tam už byli předtím a nehodlá se jich zbavovat. Sám říká, že jako hráči jako Sean Longstaff nebo Matt Dummett, který vůbec nehraje, Fabian Cher, který jako podává samozřejmě sportovně super výkony, tak se jich jako nechce zbavovat, budou pro něj nadále důležití a myslím si, že na tom to bude stavět dál. Přijde mi fakt zábavný, že všechny jako větší týmy jim pořád jako, nebo fanoušci těch týmů jim pořád spou jako svoje staré dřevo, ale oni se tomu pořád vlastně brání a přivádějí pořád jako samý dobrý přestupy, který dávají smysl.
Můžeme samozřejmě napadnout ten přestup Anthonyho Gordona, ale jako tam ještě čas na to nějakým způsobem hodnotit. Ale teď vlastně další přestup Vejgy ze Španělska, tak je přesně jako další přestup, který bychom asi nečekali. Radši bychom tam nadspoli toho Neymara, toho Maguirea a tyhle ty hráče. Se hovorí o Messim. No, ale oni pořád vlastně nakupují další relativně mladý hráče, kterým sedí do systému a tím jsou vlastně jako úspěšní, že oni se drží tím té své cesty, kterou si od začátku nastolili a můžou to posouvat jenom dál tím, že mají v podstatě neomezený budget, tak jenom čekají, až je... Omezený finančního fair play. No, přesně tak. Oni jenom čekají, až se jim budou postupně jako uvolňovat ruce, až vlastně budou odepisovat ty sezóny, kde měli jako výrazně záporní čísla. Ano, pak se budou dostávat do těch pozitivnějších a tím pádem budou moci kupovat lepší a lepší hráče. Ale dělají to chytře, dělají to postupně. Ale už takhle vlastně byli za 2 roky schopní tam dostat hráče jako Bruno Guimaraes nebo Alexander Isak a další, nebo Sven Botman, že jo? Stali raketu. Ako Isak stal 70, Guimaraes myslím 50, Botman 40. No, přesně takže tak. Jako investovali, no. Přesně tak, ale do hráčů, kterých to dává smysl, jsou to mladí hráči, jsou to hráči s obrovským potenciálem, kteří můžou jako mít svůj pík výkonnosti za 2-3 roky třeba až. Takže myslím si, že tohle ten tým nám jako toho ukáže ještě spousta a už v příští sezóně, pokud se jako udrží tuhle sestupnou tendenci, tak můžou prohánět jako první místo. No. Mm-hmm. Dan, ty jsi jako fanoušek City prešiel trošku iným štýlom tvorby klubu. Vieme, že to byla doba, kedy finančná fair play neexistovala. Tak ako vnímaš cestu Newcastle a kde ich vidíš v ďalšej sezóne, kedy už budú reálne v skupinovej fáze Ligy majstrov a tá záloha Guimaraes, Joelinton, Longstaff, áno, pôvodná, môže teda naháňať zálohu Barcelony. Hele, skvělý. Nedá se vytknúť nic. To, kolik prostě podcastu jsme tady proseděli, bavením se o všech možných způsobech, jak to vzít, tak oni vybrali jako ten nejlepší jako doposud. Všichni si mysleli, že Isak bude flop. Obrovský peníze. Minulou sezonu měl strašnou. Koukněte se na něj, co tady točí ty obránce, jak kdyby se nechumelilo. Jako skvělý. O Gordonovi nemám pochyb. Myslím si, že je to prostě mladý hráč, který neznal nic jiného než Everton celou svoji kariéru a myslím, že se z toho dostane a může být užitečným hráčem v příští sezóně. K tomu všemu, myslím si, že Newcastle je jediný tým, který prostě nás po celou dobu zápasu jako přehrál City. Poslední zápas on nás fakt přehrával. Já jsem se jako nestačil divit. To bylo, jako jsem zvyklý na neustálou prostě possession dominance, tak jako Newcastle si na nic nehrál a prostě pomocí neustálého pressingu a vlastně snahy nám to udělat co nejvíc nepříjemný se dostaly až jako do bodu, kdy my jsme neřídili ten zápas. Až tak mi to přišlo. Fakt jako nic takového jsem dlouho neviděl. A prostě, když tam vidím hráče jako Dan Burn, tak absolutně nerozumím tomu, jak to dělají. Takže skvělý, no. Čeká Liga mistrů, což znamená, že bude muset vidět nějakou rotaci, ke který ještě Eddie Howe momentálně nebyl zas tak jako donucen. Podle mě hráčům jako Alan Saint-Maximin asi vypršel čas v Newcastle. Myslím, že to je hráč, který se bude stěhovat, který Eddie mu moc nepasuje do toho systému. Ačkoliv odehrál 25 zápasů letos, tak toho moc nepředved v mých očích. Přijdou určitě další hráči, dělají to skvěle, hlídají si to finanční fair play, utrácej rozumně a vlastně kvalifikace do Ligy mistrů jim otvírá další dveře do investování.
Jo, to je jenom dobrý point, co vlastně řekl Dan, že oni už tak nějak do té další fáze trošku vstupujou, že vlastně jsme viděli takový ten přerod, že ke konci sezóny už to nebyl jenom ten tým, který nedostává góly, ale trošku jako upustili tu úzdu a hráli jako mnohem ofenzivněji a právě dalo to vyniknout Isakovi nebo i Wilsonovi a dalším ofenzivním hráčům, kteří najednou byli mnohem produktivnější a viděli jsme přesně, že se dokázali vyrovnat těm nejlepším týmům. Absolutně přejeli třeba Manchester United a bylo tam spousta takových zápasů, kde jako ukázali svoji kvalitu, no. Takže těším se na ně, budou hodně nebezpečný. A to další ofenzivní hráči ještě přijdou, na to mi treba zabudat, no. Mm-hmm. Myslíš, že přijdou ofenzivní? No tak teď už je na cestě ten Vega ze Celta Vigo, ne? Odkud to jde? Mm-hmm. Jo. Počkej, on má nějakou výkupku, ne? 40 má? Gabriel Vega. No, jo, jde za výkupku, no přesně. Oni se častokrát vybírají ty hráče, kteří mají výkupku. Tak ve Španělsku je to celkem... práci. Jo, jo. Ve Španělsku je to celkem jednoduchý, ale já to nemůžu najít, ale... Jo, tak častokrát je tam jako nesmyslně vysoký, jak aby Vega? Právě nebyly... Jako Vega? Vega. Jo, Vega. Já už to vidím. Relativně jako vysoký střední záložník, který je schopný zahrát toho defenzivního, jo, ale i vejš, no. Teď jako lepší Willock by to měl být. No. Ale i když Willock jako byl taky letos výborný, takže. Jdeme na Manchester United. Já se zdržím, já jsem otvoril samostatné video právě v pondělok, kdy jsem hodnotil sezonu Manchester United. Zaujíma má váš pohled na Manchester United. Začni, Dana. Na tuto sezonu. Hele, tak po těch všech pokusích co United měli, vlastně kromě té jedné sezony, kdy s Mourinhem skončili za náma na druhém místě, se vlastně to horký křeslo na lavice Man United zatím vyvádí Eriku Ten Hagovi jako nejlíp, podle mě. Samozřejmě s těma náročnýma překážkama, kterým musel čelit během celého roku, ať už to bylo Ronaldo nebo stopka Casemira, která vlastně ovlivnila úplně celý tým. Tak já si myslím, že nikdo nemůže říct půl slova na třetí místo a vyhraný Carabao Cup. Podle mě skvělá sezona pro United. Johnny? Ještě den pokračuje asi? Mhm. Asi ne, jen jsem chtěl říct, že jsem velice zvědavý, jak United se zachovají v tomhle letním přestupovém období, protože podle mě není moc týmů, který mají tak očividný posty, kde potřebují posílit jako United. Podle mě to vidí úplně všichni. Ale co jsem tak čet, velko mě opraví, když tak United by neměli disponovat s nějakým velkým rozpočtem tohle léto. Já jsem čet něco málo přes 100 milionů. Ještě také špekulácie, ale na druhé straně se očekává aj dost veľa predajů. Jo, tak něco konkrétního. Išli zprávy jeden čas po internetu, že by to malo být 100 milionů finančné fair play. Mm-hmm, to jsem taky čet. Ale ty prodeje máš nějaký, já nevím, co máš na mysli? Predaje? Tak Harry Maguire, McTominay. A tam se uvažuje u Maguirea, že by se snad i vypověděla smlouva. Ano, že se ukončuje spolupráce, jsem čet. Jako, a jak... na jakou částku se můžeš vyšplhat díky těm prodejům, se chci zeptat, víš? Tak můžeme to nějak rychle hlavně čítat. Protože jestli chceš Kejna, Rice a Kajseda, co jako se tady tak bavíme... Tak my jdeme po Riceovej Kajsedovi, my jdeme po Mountovi. Sorry, ještě Mount. Takže Kane, Mount a Rice... Takže mě zajímá, jak... Já si myslím, že my v Reo Rajsa nejsme. A když máš stovku myslím a Mount jde za 70, tak jak se dostaneš 30, tak potřebuješ tak ještě... Tak to je zpráva, která byla v prvom rádi nějaká bulvárna. Tento fair play, ale máme tam teda, aby jsme rátali čiastka za Marciala, Fred je na predaj, McTominay je na predaj, Elanga je na predaj, odchádza Tejes natrvalo, Bay odchádza natrvalo, spomínal som už Maguire'a, idem ešte po kádri, Fambisaka. Tam mena.
Wan-Bissaka ostává, Dalo dostává. Já si myslím, že to nebude právě moc prodejů, nebo takhle moc jako těch příjmů do toho finančního fair play jako ve smyslu prodejů, ale že to bude spíš přesně jako zbavování se těch platů a tak. Z výplatní pásky jako spíš. Phil Jones odišel vlastně zdarma, ten má nějakých 150 tisíc nebo 130 tisíc, Tuan Zebe odišel zdarma, Dean Henderson sa predá za nejakých 20 miliónov, na jeho sme zabudli. Ale, čiže ono sa to nezdá, ale ten Hag říkal, že 20-15 miliónov budete privádiť náhradního golmana. Ako? Ten Hag říkal ešte v rozhovoru, že budete ešte dalšího golmana privádiť. No, tak buď jednotku, alebo náhradného golmana. Opäť nejakou formou buď hosťovania, alebo natrvalo. Ťažko povedať. Opäť otázka na tie financie, na tú finančnú fair play. No, proto říkám, že mě to velice zajímá, že tam je jako hodně postů, víš, že, který jsou fakt vidět, že vy potřebujete k tomu, aby jako ten Hag si mohl dělat to, co on vlastně z toho týmu chce vytvořit, ale že to výjimečně nevypadá, že máte nějaký obnostnější rozpočet. Mount, útočník, brankár a potom jsem očekával nějakou hostovačku. A když nepřijde Kane, tak jakýho útočníka by si představoval? Kolomuany? Nemám šajnu, já to hrám na Kane'a. To je 120. Ale někdo prýz musí. No právě, jako nemůže tam zůstat Weghorst. A Weghorst už se určitě vrací. A protože čet jsem, že ale mají někam do Premier League. Že? Everton ne? Či? Dneska jsem čet. Já nemám dneska vůbec právě úplně mimo dýání, já jsem. Ok, to nevadí. Čet jsem, že Weghorst nikdo chce. A nikdo z Premier League, už nikdo. Takže útočník, záložník, ak se ten Hag brankára, potom sa nejako rozšíri kádr pre mňa nejakou hosťovačkou alebo nejakým lacnejším podpisom. Možno niekto zdarma ešte stále môže prísť. Ten Rabiot je v hre. Rabiot je v hre, presne tak. A má 4 hráčov, no a už je to opäť krajšie. Nie ideálne, ale krajšie. Ale aj ten útočník. Jo, ale Kane a Mount dohromady sú 200, som to ako chtiel nadhodiť. No jasné. No. A to máme. Johnny? Jo, tak asi teda to zkusím trošičku ze široka. Myslím si, že jako v podobě té sezóny nebo v podobě vedení sezóny Ten Hagem Manchester United, tak je to takový jako první nástřel a teď se uvidí, z čeho, co vlastně z toho bude dál, protože takových jako podobných náznaků už měl Manchester United několik. Mi přijde, že jako těch manažerů, kteří měli potenciál to dotáhnout dál, si myslím, bylo víc od té doby, co odešel Ferguson. Ale pak vždycky to nějak selhalo třeba špatnými nákupy, nebo se to nějak jako semlelo v kabině, těžko říct, co tam jako, jaký všechny motivy tam jako byly. Ale nakonec to vlastně z toho jako nadějného začátku, z té nové éry, nakonec nic nebylo. Takže nejsem si úplně jistý, jestli jako z téhletý sezóny lze usuzovat nějaký dlouhodobý projekt. Zatím si myslím, pořád je to jako v té úplně první fázi toho jako očekávání, co vlastně může ten trenér přinést dál, protože on se třeba na začátku sezóny snažil hrát to svoje, s čím byl úspěšný v Ajaxu, zjistil, že to nefunguje, nemá na to vhodný hráče, zareagoval, správně na to zareagoval, začal hrát mnohem pragmatičtěji, využíval skvělých schopností Eriksena a Bruna, že vlastně dostával ty rychlé hráče Manchester United, hlavně Rashforda do rychlých breaků, ale jinak to vlastně Manchester United měl jednou vůbec z nejnižších položených obran v Premier League. Takže jako to bylo vyloženě jenom o těch brejcích, což jako v současném skladbě kádru jako absolutně rozumný řešení. A teď jsem zvědavý, jestli jako i skrz to, že United nebudou moci jako nakupovat nějakým masivním způsobem, tak jestli jako ten Hag bude tlačit na to, aby dokázal jako ten tým dostat do nějaký té dominantnější fáze, která je v podstatě nutná pro to, aby byl ten tým jako dlouhodobě úspěšný v té ligové soutěži, a nebo ještě jako ten progres bude pozvolnější, ale zase víme, že vlastně tahle ta taktika na ty breaky tak mívá daleko menší trvanlivost nebo kratší a může se to jako hodně rychle sesypat, takže a tady si asi nebudeme úplně malovat něco, že ve chvíli, kdyby ten Hag měl nějakou déle trvající krizi, tak si myslím, že vedení Manchester United ho nebude váhat jako ho odvolat s tím, že jako ty úspěchy dřív nebo později přijdou. Takže v tomhle tom je takový jako otazník, ale je tam spousta pozitiv, to, že dokázali
vyhrát tu trofej. Můžeme samozřejmě zpochybňovat soupeře v Carabao Cupu, ale dostali se i do druhého finále FA Cupu, udělali ligu mistrů, takže je tam jako spousta takových pozitivních signálů, že ten Hag by mohl být tím kompetentním manažerem, který dokáže ty obrovské investice Manchester United, který byl za poslední roky, vlastně je to jako vůbec nejvíc investující tým ze všech, s tím, že ho teda letos předčil Chelsea, ale takže ten Hag je možná tím člověkem, který to může konečně přetavit v nějaký úspěch. Verím tomu samozřejmě já. A Johnny, ty už si Arsenal veľakrát sumarizoval, ale taký krátký sumár. Mm-hmm. Hodnotenia sezóny Arsenalu, tvoje mužstvo? No, krásná sezóna. Jakože samozřejmě je ten jako hořká příchuť toho konce, ale tak fotbal, jakože spousta lidí to má jenom tak, aby si mohla jakoby honit nad troféma, ale jako tím, že máš jako celou tu sezónu nějakým způsobem prožíváš, tak já jsem si na každý víkend po dlouhý době, jako už v minulý sezóně bylo spousta krásných zápasů, ale teďko fakt byl každý víkend co víkend, já jsem se fakt těšil na to, až se jako budu moc podívat na Arsenal, protože hrál jako neskutečně krásný fotbal, měli s tím i výsledky, dlouhou dobu byli fakt jako nejlepším týmem v lize, na konci jim chyběla zkušenost a nějaká jako kvalita v té šíři kádru, i když jako samotná šířka není jako o moc větší, ale Manchester City má jako i na těch, řekněme, pozicích náhradníků pořád jako 50 milionový hráče, ale když to jako vztáhneme na tu cenu, myslím to spíš jako výkonnostně, ale takže tam se jako ukázalo, že jsme tam úzcí a myslím si, že když zhodnotíme i Artetu, tak dokázal jako udělat ten další krok pro to, aby dokázal vybudovat nějaký jako jeden z nejlepších týmů v Premier League. Ale ještě se má co učit hlavně třeba v nějakém managementu těch samotných zápasů, ale i třeba v reakci ze zápasu na zápas, že mám pocit, že mu ještě relativně dlouho trvá, než je schopný zareagovat na nějakou krizi. Že vždycky to jeho řešení vychází jenom jako z postu na post, že málo kdy tam dojde k nějaký třeba taktický změně, k nějakého širšího rázu, trošku se jako možná bojí to udělat, když ví, že mu tohle to funguje. Ale třeba v posledních zápasech už jsme viděli třeba Tomase Partyho na pravém backovi, když mu vlastně vypadl Zinchenko nalevo, tak to nahradil tím, že Party byl na té invertované pozici. To je mimochodem pozice, kterou by mohl v ideálním případě obsadit Kajsedo, v případě, že by tenhle ten souboj s Chelsea vyšel ve prospěch Arsenalu. A může to být jako další varianta, že vlastně v tuhletu chvíli nebo celou tuhletu sezónu jsme hráli, takže vlastně jsme měli na té levé straně toho dalšího záložníka ve formě toho invertovaného fullbacka, ale na pravé straně byl vlastně původem stoper Ben White, tak tady se to vlastně obrátil, byl tam Party a na tom levém backu vlastně zaskakoval Kivior. A takže tohle to může být další taková varianta pro Arsenal. A ve chvíli, kdyby vyšli třeba fakt jako v ideálním světě, zatím nemám v podstatě žádné očekávání od přestupního období a jenom se těším, co to přinese, ale ve chvíli, kdy bychom přivedli jak Kajseda, tak Rajse, tak to umožňuje Arsenalu a vlastně neskutečnou variabilitu v takové jako diagonální struktuře té sestavy, kdy vlastně Kajsedo se může pohybovat jak na pravém beku, nebo na tom pravém invertovaném beku, tak vlastně na pozici defenzivního záložníka. Stejně jako Rice vlastně může v téhle diagonále pokračovat až na tu pozici momentálního Shaky, ale zároveň být na defenzivním záložníkovi, po případě být třeba na stoperu a může hrát třeba Stonecovou pozici, kterou vidíme teď v Manchesteru City. Takže v tomhletom by tihle hráči jako umožnili se Arsenalu dostat na tu nejvyšší pozici a tím pádem by to byl obrovský posun oproti tomu, kdyby po většinu sezóny tam byl vlastně Thomas Partey jako ten jediný defenzivní záložník a za ním byl vlastně jenom sám Bilokonga, protože Elneny byl celou sezónu zranění, takže v tuhle tu chvíli bychom tam měli Rice, Kajseda, Jorginha a pak ty ofenzivní záložníky, takže tohle si myslím, že je to, v čem se Arsenal jako může posunout dál a je to jako úplně očividný, co ten tým potřebuje, takže proto mám
hodně optimistický vyhlídky do další sezóny, protože jako nevidím moc míst, kde by se to mohlo úplně pokazit. Myslím si, že to, že to vidíš pozitívne, asi dáva zmysel a je to opodstatnené. Takže Arsenal, klobúčik dole a uvidíme, čo nám teda dá ďalšia sezóna. Dan, preskočím takto rovno na City. Myslím si, že Johnny to zo svojho fanúčkovského pohľadu zhodnotí veľmi dobre a môžeš ísť teda ty na tvoje City. 4 tituly za 5 rokov, finále Ligy majstrov, FA Cup, treble blízko, ďalšia sezóna, kedy si Guardiola robí z Premier League farmárskú ligu. Hele, paráda. letos to byla prdel. Letos jsem se i zapotil. Ale nám do ty konce, no. Jako, díky bohu. Ve finále ale nejvíc střelených gólů, nejméně obdržených a nejvíc bodů titul, no. Tak paráda. Vyhrál nám to ta zkušenost. To, že prostě nikdo jin neumí vyhrávat ligu líp než Pep Guardiola momentálně. Lepilo vám to. No, jo. Lepilo to. Nevím, co bych měl říct. Ze začátku jsme si prošli těžším obdobím, samozřejmě jak do. Nějaký lidi tam pálili 3 góly v Manchesteru derby. Dokonce 2, teda. ale to, co se vlastně stalo v našem týmu tohle sezonu, je neskutečný. My jsme obměnili velkou část našeho kádru v létě, potom jsme udělali z Kancela nejlepšího krajního obránce na světě a poslali jsme ho pryč. A Pepek si řekl, že tak nemáme krajní beky, tak vymyslíme nový fotbal. A vlastně dostal se do bodu, kdy z Johna Stonce, ze kterého jsem minulý říjen prodával, tak udělal Andrea Pirla v Primu. A momentálně si jako nedokážu představit tu zálohu bez něj. A to jsem jako si nikdy nedokázal představit, že řeknu. Já byl vždycky, přiznám se, velký než odpůrce, ale skeptik, co se Johna Stonce týče. Ačkoliv já oceňuji jeho práci s nohou, tak před vlastně příchodem Rubena Diaze byl důvodem mnoha mých jako skoro infarktu. A vlastně to si ve mně vzbudilo nějakou tu nedůvěru k němu, kterou si ale teď jako s přehledem vypracoval zpátky. A vlastně díky této nové formaci, kdy my jsme se dostali že k tomu, že poprvé v historii vidím Pepa hrát na 3 obránce, tak vlastně jako k něčemu, co jsem ve fotbale nikdy neviděl. A to je prostě to, co z něj dělá nejlepšího trenéra na světě. A prostě to je jediný důvod. Já bych si ani nepřál vyhrát, jako kdyby mu měla v létě končit smlouva a měl bych si vybrat mezi vítězstvím v Lize mistrů a setrvání Pepka, tak jako já nechci Ligu mistrů. A Pepek asi ty podle mě netěším se na den, až to skončí. Myslím, že už bychom se pomalu jako s nadsázkou pomalu mě začít připravovat. Tím jako nechci nějak zakřiknout, že by Pepek měl v blízkých letech odcházet, ale jednou se to stát musí. A pakliže my na to nebudeme připraveni, se může stát, že ten přechod bude pro nás pěkně náročný. Podobně jako v případě Manchester United alebo Arsenalu. Úplně posledná časť tejto dlhšej YouTubeovej časti, ako obvykle ideme 2,5 hodiny, ale nemohol som to seknúť niekde pri Liverpoole alebo pri Chelsea, keď sme boli. Takže máme to trošku dlhšie, presuneme sa ešte potom na chvíľu na Hero Hero, ale chcem úplne taký iba early prediction na titul v ďalšej sezóne. Vieme, nevieme prakticky nič. Vieme, nevieme.
Johnny, skúsiš? Tak to je jako hodne, hodne strieľať od boku. Jo, to je úplne od boku. Potom to vyťahneme samozrejme. Ja sa to nebudu báť, no. Arsenal bude hrať o titul a vyhraje ho. Dan? No co? No co? Ja si myslím, že Man City vyhraje titul. Ale uděláme si nějaký ten, že jo? Nějakou oficiálnější predikci před začátkem sezóny v půlce srpna. To rozhodně, bude, ale to já to zkusím aspoň opřít o nějaký jo, tak, argument. Ale, a co ti mám říct, víš co teď? Jako jsme na pokraji toho vyhrát tři tituly, jako mám ti říct, jo? My jsme v prdeli, ale to, jako příští rok nemáme šanci, budeme rádi za konferenční, jako, nebo chápeš? No, tak může tam být Liverpool efekt. No, může vždycky, ale jako momentálně jsme na koni a momentálně říkám si ty. A ja keďže fanúšik Arsenalu povedal Arsenal, fanúšik City City, tak ja tam samozrejme United. Tak. Ale kľudne, Johnny, ešte to môžeš oprieť o fakty a ideme na to hero. Ne, tak tam už som pořád motel dokola, no. Pořád ako, že každý rok je tam nejaký progres, takže buď príde nejaký úspech v Lize mistrů, anebo musí tam byť už titul, že jo? Ve chvíli, kdy sme teďko byli druhý, tak už není kam uhnúť. Takže ja vám, chlapci, ďakujem. My teraz sa ešte presúvame na chvíľku na Hero Hero, kde si vlastne udelíme nejaké ceny. Máme tu už aj nejaké otázky, klasicky od Pavlisa, pretože tomu sa nepáči, že Johnny povedal, že Chelsea ide inou koncepciou a že mení filozofiu krížom krážom. Takže máme tu otázky, udáme si ešte nejaké ceny. No a vidíme sa na Hero Hero. Čaute. Čau. Ahoj.